milí studenti akademie, je mi velkou ctí přivítat věhlasného umělce Milana Kunce, který velkou část svého života strávil v zahraničí, dokonce se stal ikonou evropské malby a součástí světových dějin moderního umění. A celý život, jenom v krátkosti jednu větu, celý život vlastně zpracovává témata konzumerismu a napětí mezi východem a západem v našem dualizovaném světě. A tyto témata jsou vlastně dneska živější než kdykoliv předtím. Tak si užijte jeho bohatou přednášku plnou zážitků z velkého světového dění. Uvidíme, jestli to bude bohatý dost. No. Krátka, vítám vás. Já jsem připravil takový konvolut obrazů, jednak mojich vlastních, a potom jsem se chtěl zmínit ještě o jakýchsi dějinných souvislostech, které měly vliv na tu dobu, ve které jsem prostě působil, jako každý umělec. No, já jsem se narodil v Praze a jako Pražák jsem tady vždycky studoval, ale potom, a k tomu dojdem, jsem se dostal prostě mimo Českou republiku, že jsem emigroval po srpnových událostech 68 a to můj život úplně změnilo. Ale pojďme teď k začátkům mýho pražského života. Já tady mám pár věcí, které musím tak nějak osvětlit, abyste rozuměli těm pozdějším okolnostem. Tak jak říkám, když jsem odmaturoval, tady vidíte maturitní fotografii, každý jednou byl krásný a zasněný. A tento mladík prostě se dívá do neurčita s takovou nějakou tísnivou, s takovým tísnivým pohledem, protože v tomto věku nikdo neví, co na člověka čeká. A ta nejistota, kterou každý má v rozhodování, jaký budou další kroky, to je, myslím, osudem každého z nás. A tak se vedlo i mě prostě. Tak. Já jsem měl takovou nějakou přirozenou lásku ke všem možným muzám, hlavně hudbě a samozřejmě malířství mě zajímalo velice, protože měl jsem kamarády, kteří měli nádherný obrazy v bytě. Můj kamarád byl Jan Halas, to byl syn básníka Halase a ten měl velmi pěknou sbírku obrazů. Měl tam prostě fily, čapka a toajen a prostě všecko takový perličky, které dneska už visí taky v Národní galerii. A já jsem měl tu příležitost chodit do toho bytu, tam jsem mohl se obsluhovat v knihovně, to jsme byli nejlepší kámoši, zpívali jsme spolu rock and roll a bylo nám prostě 18 a já jsem mohl vidět v originále Jana Zrzavýho nebo samozřejmě přivedlo na to, že bych mohl jednou malovat, ale musím říct, že největší hybná síla v mojí době a vůbec celý konec minulého století byla hudba. Protože pop muzika, která prostě pronikala velmi rychle na veřejnost kvůli své jednoduchosti a přenášení v médiích, se stala takovým opravdu takovou vrtačkou na hlavu, jo? Protože tý nemohl člověk uniknout. No a tak se dělo i nám, ačkoliv byla venku, zuřila opravdu ta příšerná totalita. My jsme to jako mladí lidi vůbec nevnímali. Mohla být zlá, špatná, protože hudba nás prostě unášela někam jinam. A to je ta výhoda té hudby právě. No a tady máte jeden příklad, jak jsem tehdy maloval. Je to velmi malý plátno, který jsem prostě namaloval tam někde nad Novým světem. Prostě pohled na Hradčany. Ale
jestli k tomu něco mám říct, je to prostě taková nějaká, takový nějaký zásah, že člověk maloval, jak prostě ho napadlo, anebo uznal za dobrý. Samozřejmě, že jsem v té době měl jakési vůdčí představy, jak má obraz, anebo jak se má malovat, anebo alespoň, co se líbilo. Tak musím říct, že to byl na každý pád Van Gogh, který mě tak nějak dost učaroval tím svým srdcervoucím životem. A je to prostě expresivní jakýsi záznam a prostě ještě navíc takový ten nejbanálnější motiv, co známe, což jsou Hradčané. Tak jsem si to zamaloval prostě tady. Tady musím říct něco o té hudbě. Moje máma byla pianistka. A já jsem prostě vyrostl v mládí prostě s klasickou hudbou. Máma hrála bravurně prostě Chopina, Franz Lista, Beethovena. Tamhle visí jeho bysta. No a ten obraz, to je ona sama, když byla prostě za války, absolvovala konzervatoř. Takže ona měla jako jediný vliv na mě jako muzeální, muzický. Takže jsem přemýšlel taky nad tím, že budu prostě hrát na klavír a že budu prostě muzikantem, což se naštěstí nesplnilo, jo. Tak tady vidíte, jak malíř jde pražskými schody lovit motivy. Tak to se psal rok, já nevím, kdy to tak mohlo být, ale mohlo to být tak rok 1959-60, takového něco. Tam vykukuje svatý Mikuláš. A teď pozor, teď přijde moje první plenérové práce. Tady prostě, abych vám ukázal, co jsem kreslil tehda. Tehda toho moc jako nebylo, no tak mě fascinovalo takovýhle zašlý nějaký sila. A tak jsem kreslil uhlem a tady dělnická třída mě pozorovala při tom, co to tam dělám, takovýho něco ještě neviděli. A já prostě jsem v terénu s takovým zoufalým, vypadalo to, jako by tam vybuchla bomba, ale já tam prostě se zájmem takhle něco kreslil. Takže takhle to vypadalo. Trošku to připomíná dnešní Ukrajinu, když jsme se dívali na ty fotky zoufalí z dnešních médií, tak takhle to vypadalo v 60. letech, když člověk vyšel trošku za Prahu nebo v Dejvicích na nějaký takový parcely, kde nebylo nic a kde dneska už stojí dávno budovy anebo nějaký sportovní hřiště. Jo. Prvních obrazů, na kterém jsem pracoval, než jsem přišel, se dostal na akademii. Možná, když znáte Davice, tak znáte takový monument, jmenuje se Baba. A je to taková zřícenina, která tam dodnes stojí. A toto je pohled jako z toho kopce směrem na Prahu. Ale Praha tam není. Je to takový surrealistický obraz, kde je ta ruina, kde prostě představuje náš rozpadající se svět. Takže tam jsem se jako vyřádil surrealisticky a už jsou tam jakési symbolické náznaky. Jako tamhle ten kontinent, připomíná to kontinent Ameriku. Tamhle máme, počkejte, asi podíváme, jestli to jde. Tady máme třeba takový přesýpací hodiny ve tvaru srdce jakéhosi zraněného. Tady oko se dívá prostě na nějaké události zde, které dramaticky prostě probíhají. Všecko to tak se vznáší. Je to prostě surrealistický takový pokus. No. Ale byl jsem samozřejmě experimentálně naladěn, protože umění ve 20. století, jak je známo, tak se dělo všecko možné. Od klasické moderny přes abstrakci a surrealismus a dadaismus až do Ameriky, kde prostě tašismus a abstraktní expresionismus převálcoval
muzea a tady to je takový malinký příklad, že jak jsem si představoval prostě válku. Taková bitva, ale je to vlastně z barevných cákanců a la Jackson Pollock. Tak tento obraz je teda v New Yorku, má to moje sestřenice, protože moje sestra ta emigrovala jako já taky tehdy do Ameriky. A takže my dvě jediný děti jsem měl tenhle ten obraz tam u ní, jo. Tak, tady ten, vidíte, tamhle je datum 68. To není vůbec velký obraz, ale je tady trošku vidět ten duktus, jak jsem maloval. Já jsem zbožňoval samozřejmě Van Gogha a vůbec líbili se mi starý mistři. Tak ten obraz má velmi zvláštní story. Já jsem totiž, když jsem se dostal na akademii, k čemuž se dostanem, tak jsem byl taky vyloučen až v 8. semestru, což je velice neobvyklý. A musel jsem i hned narukovat na vojnu. Takže tento obraz je opravdu autentický. Byly to moje boty, které jsem maloval, když jsem byl ve vojenském vězení. A protože jsem se často vzdaloval prostě z té vojenské docházky a prostě jsem jel do Prahy třeba stopem za pražského jara, to bylo pražský jaro právě, tak jsem tam jezdil na rock'n'rollové koncerty. No a tak mě prostě potrestali a zavřeli mě. No a já jsem, protože to bylo dost benevolentní vězení, tak jsem tam mohl i malovat. Takže to je velmi zajímavý. Člověk byl ve vězení a měl jsem tam paletu a mohl jsem tam malovat takovýhle věci, což byly boty. No tak na tom politicky jako není závažného ani protimilitaristického. Takže to je takový dokument prostě z toho 68. ještě než prostě přijeli ty tanky, ale pak se to opravdu stalo, že 21. srpna 68 se ozvalo z vojenských tlampačů po celých kasárnách, že naše republika byla obsazena vojsky Varšavského paktu a že se má zachovat klid a že prostě vojáci neválčete v tomto smyslu, což se taky stalo a pak přišla ta zoufalá okupace. Jo? Takže to je k tomuto obrazu. Vidíte, je to ta pryčna prostě s tím náznakem toho dřeva a ty vojenské boty. Prostě je to takový taky trošku hold Van Gogovi, jo, tady ten obraz. No. Tady vidíte, jak jsem byl prostě na vojně, vojáček, tak moje rodiče mě navštívili v Berouně a chtěli udělat nějakou fotografii, tak jsem jim řekl, hele, jedině na hřbitově. Protože voják, ten patří na hřbitov. Tak později jsem udělal verzi tohoto obrazu, ale kubisticky, ale to už bylo o 20 let později. Tady máme něco o té okupaci. V Düsseldorfu, když jsem potom žil, jsem měl takovou periodu, protože jsem studoval u Josefa Beuyse, k tomu se hned dostanem. Jsem samozřejmě dělal všecko možné. Hlavně vyráběl jsem taky objekty, anebo dokonce, jak vidíte tady, tohle je opravdu koupený předmět z obchodního domu, jakási podložka na něco. Vypadá to jako kůže z nějakého zvířete, což je hodně jako směšný a tíčový, ale já jsem na to napsal prostě ČSSR, což je jako stažená kůže z Československa. No samozřejmě tomu nikdo nerozuměl. Tady máte prostě to znamení zlověstné. No a tady ta kost, to je taky takový... Počkat, já jsem udělal chybu. Tady je prostě taky takový, to jsou malý objekty, jo. Já jsem je používal na instalacích, když jsem dělal nějakou výstavu, tak občas jsem tam pověsil takovýhle objektík, což je taková kost prostě a tady s tím
datem té okupace 21.8.68, na což by se nemělo vlastně dneska na světě zapomenout, protože dneska máme tady válku na Ukrajině, tady za humny, a jestli to sledujete, tak můžete vidět, že to je hrozný a že dějiny se opakují. Tohle jsou moje nějaký první, byly to temperové obrazy, které jsem namaloval už v Německu, když jsem se učil německy v Goethe institutu. Jsem měl úžasnou příležitost prostě dostat se do takového klidu, takže to moje emigrování nemělo nějaký bolestný průběh, nýbrž byl jsem s velkým štěstím, jsem se začlenil prostě do takového vývoje, který nebyl dramatický, nýbrž byl to opravdu takový kat, kdy jsem se oddělil od mojí minulosti a ani jsem nespozoroval, že se dostávám do jiného světa, ve kterém jsem mohl snít a prostě dělat, co jsem chtěl, a malovat, co jsem chtěl. Tyhle profily, které jsem dělal, mají takový psychodelický ráz a většinou nejsou ani veliký, ale byla to celá řada, bylo jich asi 40 a zbylo mi jich ještě pár, ale tady můžete trošku vidět, že mě zajímala jakási pop psychodelika. Jo? Třeba ta hlava, která vlastně, že to je tělo, které tělo není, je to díra ve zdi, jako by ten člověk byl vyražený do prostoru v té zdi, takový dramatický. Jo? Tamhle to je moje fotografie, když jsem nastoupil v Düsseldorfu na akademii, tak prostě to je z mýho průkazu, nebo občanského průkazu, já jsem dostal taky německé občanství, tak jsem byl úplně regulérní student a dostal jsem se čirou náhodou na nejprestižnější akademii v Evropě tehda. Ani jsem nevěděl o nějakém Düsseldorfu, ale tehda Düsseldorf byla jedna z nejprogresivnějších škol v Evropě, protože Německo v té době zažívalo obrovský nejenom hospodářský boom, ale taky spirituální jakýsi boom, protože rozvoj a svoboda umění byla tehdy nezměrná. A v Düsseldorfu, kde se setkal prostě velký kapitál a velké možnosti pro v Düsseldorfu, a tam byli opravdu velmi známí kmatři, tam učil Joe Pike, ku příkladu, Josef Beuys, Gerhard Richter, později Lüpertz a mnoho jiných. Jsem vlastně se ocitl v akademii, než co se dělo ve Francii, v Británii, anebo kdekoliv jinde v Evropě. Já jsem byl poznamenán surrealismem už z České republiky, protože tak nějak mi připadalo, že ten surrealismus to je takový transportní prostředek opravdu nejenom myšlenek, nýbrž i představ, které můžou zobrazovat nejenom to, co člověk chce, nýbrž může do nich dávat obsahy do těch obrazů, které mají co dělat s podvědomím, což surrealisti tehda jako si vzali jako hlavní jejich takový kánon a hlavní fenomén. A hlavně byl to humor samozřejmě. Já jsem se tady namaloval jako jakási surreální šklebící se figura, která prostě se chystá jíst špagety a přitom maluje. Takže tam vidíte, že je to taková hrubá tempera. Opět ne moc velký obraz. Tady přijde teď pár fotek, které budu prostě přeskakovat. Jsem dělal třeba paraván někomu do pokoje, který se postavil před kamna, a já jsem se s tím takhle nechal vyfotografovat. Nyní bych chtěl přikročit k jedné věci.
Psal se rok 73, tohle to máte. Já jsem byl 3 roky už prostě v Německu v emigraci a právě na té akademii, kde jsem se seznamoval se vším možným. Chodil jsem samozřejmě na výstavy, jezdil jsem do Paříže, do Londýna, snažil jsem se vidět všechny obrazárny, ale cestoval jsem i do tropů. Tady dostal jsem se velmi brzy do Mexika, což mě velmi zajímalo. A ještě než jsem se tam dostal, to je zajímavý, než jsem se dostal do opravdových tropů, já jsem si je vymyslel prostě. A dělal jsem kombinaci spreje a siluety černý. A teď byla to řada obrazů. Já jsem je nazýval Jungle Paintings. Na nich byly zobrazovány věci, jak já jsem si představil džungli. Prostě silueta stromů, divoký zvířata a nebezpečný situace, ale jako tadlensta pro ty plameňáky teda. Ale byla to taková prostě naivní představa, jak džungle vypadá a všechno má takovou nasládlou atmosféru toho západu slunce. A já jsem si samozřejmě hned zamiloval spray, protože to tady ještě nebylo. A spray je prostě krásná věc, i když se používá na obrazech. Jo? Je to zajímavý, že ten barevný rozptyl docílí úplně jiného efektu, než třeba impresionistický dotyk štětce na plátně. Takže tuto řadu, tady trošku to přelítnem, a to vidíte, má to takovou zvláštní atmosféru, protože ty stromy jsou tam opravdu naflákaný. To vlastně vůbec žádný palmy nejsou, ale takhle jsem si představoval džungli. Jo. No ale ty nebozí sloni pijou vodu a tam se na ně řítí ty krokodýly. No, zkrátka. Tady nějaký had se blíží. A tedy. Ale když se člověk rozšoupne, tak začne být samozřejmě abstraktní. Tady to je příklad toho. No, to vypadá jako velmi dětský a naivní, ale já vám musím něco říct. Nic proti naivitě, protože ta naivita, to je právě ta radost z jakéhokoliv uměleckého podnikání, protože naivní, což znamená velmi přirozený, je přírodě nejblíž a tam neexistují žádný kánony, to je prostě divočina. A takže člověk může malovat velmi divoce, když to takhle se pokusím vyjádřit. A to jsem taky sledoval prostě. Zkrátka ta řada těchto temper, nebo já nevím, co to bylo za techniku, vlastně to byla tempera na sprejovém podkladě. Měla takovou psychodeliku těchto hezkých sprejů. No a já jsem se velmi brzo dostal do opravdových tropů, protože jsem taky hodně cestoval. Tady to je velký obraz, ten by mohl být 1:1. Já jsem ho vystavil tady v kampusu Hybernská, jestli to někdo viděl. Já jsem tady měl takovou výstavu čirou náhodou a tam byl tento obraz vystaven. Jmenuje se to Kultura a divočina. Dostal jsem se do Mexika. S jedním kamarádem jsme si řekli, že půjdeme do Mexika, tak jsme prozkoumali Mexiko. Mě zajímali tehdy šamani a indiánská kultura a majská kultura, tak jsme prostě projeli od Mexico City až na Yucatán, jsme se dostali prostě do těch významných pyramidovitých měst a já jsem po tomto zážitku tohle namaloval v Düsseldorfu jednomu známému, který mě poprosil, abych mu vymaloval jeho obývací pokoj. A byla to velmi slušná zakázka, dobře placená a já jsem během jednoho necelého týdne namaloval tento prostorný obraz, který měl teda skoro 7 metrů. A namaloval jsem tam Florencii, teda s tím Davidem, jak se dívá na řeku Arno. A jak vidíte, tadyhle, vidíte, jaké si šněrovadlo, jak je ta příroda násilně, teda ta kultura, tohle je kultura a tohle je ta divočina.
jak je násilně prostě skloubená prostě zásah člověka do přírody, je neuvěřitelný. To je náš svět, ve kterém žijem. A tady to ten svazek, to šněrovadlo, se tady mění v jakési červíky a ty tadyhle pozvolna jdou k těm pelikánům, ten se na něj dívá a asi ho v příští minutě se zobne. Takže tady ještě se zmíním o tomto jezdci. Vidíte ho? Jak skáče do propasti. Tak já jsem chodil hodně do kina, tak tam jsem toho viděl dost. Jako. Prostě byl jsem nadšený návštěvník kina, protože to byla velká legrace s kamarádama. Jsme viděli prakticky všecko od všech filmů Luise Buñuela přes Ingmara Bergmana a Marx Brothers a komedie a prostě James Bondy. A to všecko bylo v těch 70. letech úžasná potrava. A filmy Andy Warhola, taky jsme se dívali na ty banality z New Yorku a hrozně jsme se bavili. A prostě ten film, to budu se k tomu vracet častěji, měl obrovský vliv na výtvarné umění, ale ne jako přímej. Musíte si představit, že když vezmete výtvarné dílo a ono nehybně visí v muzeu, tak je to takový si, jako, jakýsi smutný zážitek, ale meditativní. Že to dílo prostě nedostihne velkou veřejnost, jenom ty lidi, kteří projdou tím muzeem. Ale film to je něco jiného. Na to přišel prostě Hollywood, na tento trik s Charlie Chaplinem už v roce 1920, že film může dosáhnout celý svět. To znamená, film jakožto multiple a ještě navíc na velkým plátně může prostě zásobit obrazama prostě 100-200 lidí a ty kopie těch výborných filmů se dostanou okamžitě během 14 dnů do celého světa. Tak to je samozřejmě mimořádná věc. A já jsem prostě tady udělal takový jeden obraz, který byl opravdu jako nějaký filmový plátno skoro. No, tak teď půjdeme dál. Ještě jsem samozřejmě mezi tím politicky experimentoval. Tohle jsou dva obrazy. Jmenují se oční test. Když se přijde k optikovi, optickému lékaři, on se vás zeptá, co tam vidíte, paciente. Takže ten pacient prostě říká, no vidím tam tečky, kolečka, jo, hnědý, jo, vidím. No, zkrátka, to je oční test, tak já nevím, jaký máte vy oči, ale tam jsou prostě tyto znamení. Tady je další abstraktní obraz. Ta popkultura opravdu měla různé modifikace. Jednak jsme měli abstraktní umění, kterým jsme byli všichni obklopení a to bylo velmi dekorativní, řekněme, takový shromáždění fleků, barevných fleků, který spolu prostě bojují. No a já jsem mezi to namaloval tady ty Mickey Mouse, který prostě se tam mezi tím objevují. To byl můj takový jakýsi pop artistický projev. Samozřejmě musím se ještě zmínit o tom expresionismu. Mně se líbil tašismus, že prostě když umělec začne míchat barvu, může malovat i prstama, což jsem tadyhle dělal a mačkal jsem prostě ty linky přímo z tuby. To je takový prostě jedna z možností prostě se vyjádřit. Tak jsem si udělal takovou abstraktní periodu, která se Gerhardu Richterovi velmi líbila, protože samozřejmě mu se líbilo všecko abstraktní. Tak jsem udělal takovou řadu obrazů, bylo jich asi 100, které měly ne moc velký formát, ale byly namalovaný jednak temperou a jednak akrylovými barvama.
ale já jsem jim dával vždycky nějaký takový velmi částečně banální obsah, jako tady třeba ta tapeta v kuchyni, a tam něco strašně se pálí a kouří, což je ta abstrakce nahoře, a tam jsem na to napsal Küche, což je kuchyň. Takže to je velmi zvláštní abstraktní obraz, toto. Byla taková reklama v Německu na cigarety a ta se jmenovala Mehr erleben, což je užijte víc. A byla to reklama na cigarety Stuyvesant a já jsem udělal takovou řadu obrazů prostě z takového zážitku kuřáckého, kde je prostě napsáno užijte víc. Takže takhle diagonálně je to tam napsáno. Tady to je vyložený otisk barev, takhle takzvaná monotypie, kdy se dva obrazy k sobě stisknou a vznikne z toho prostě něco neobvyklého. Byly to lakové obrazy. No, ale teď přistupme k malbě. Já jsem nevěděl, jak začít, a protože mě zajímalo klasické umění, řekl jsem si, musím udělat něco srdcervoucího, hodně jako barevného a hodně obsahového. Tak tohle byl můj telefon mimochodem, který jsem měl. Mně se líbil takový starodávnej, staromodní. A to byli i moji rodiče. To se tehdy prostě tyhle telefony prostě starý, takový bakelitový, se mi líbilo. Udělal jsem zátiší s papouškem a tehdy musím vám říct, neexistovaly mobily, neexistovaly počítače a člověk měl opravdu hodně času a mohl s tím časem nakládat, jak chtěl. A to se psali prostě 70. leta. Ty počítače a telefony dorazily prostě opravdu masivně až v 90. letech. Takže ten svět se nám úplně k nepoznání změnil a k tomu přijdeme teď během těch dalších obrazů. Já jsem udělal ještě tady ten důležitý obraz, který teda představuje právě Josefa Vissarionoviče Stalina. Protože jsem pocházel z Československa, z totalitního státu, tak jsem samozřejmě používal tyto témata, které v Německu byly úplně tabu, protože Němci právě prostě zavinili tu druhou světovou válku. Nechtěli už s válkou nic mít společného, čili tento obraz měl opravdu výbušnou takovou tematiku, ke které se nikdo nechtěl v podstatě vyjadřovat. A tady je prostě ten vůdce Stalin se vznášejícím se telefonem, jak on řídí tu východní frontu, když byl přepaden Stalingrad. Tady vidíte tu východní frontu na jeho hrudi a tam v pozadí je ten hořící Kreml. Takže to byly moje obrazy z tehdejší doby. Psal se rok 1975. A Gerhard Richter, který mě viděl když v akademii, tak se pozastavil a byl opravdu zděšen. A ptal se mě, jestli to myslím vážně, jako tohle. Protože on byl z DDR, on byl z východního Německa a samozřejmě věděl úplně přesně, o co jako jde. A já jsem říkal, samozřejmě, no, tak já tady dělám prostě pop art, jo. No, tak ale jako ta forma tohoto obrazu mu moc nevyhovovala, protože on byl přece jenom svým způsobem takový velmi disciplinovaný a velmi delikátní umělec, který tu obsahovost zrovna jako nemusel, jo? Protože on měl rád věci, které prostě se vyjadřovaly abstrakcí a které jsou velmi ambivalentní. No, ale k tomu přijdeme ještě. Jo? Já jsem dělal v té době taky fotografie. To už se psal rok 78, jsem udělal výlet do, nejenom do fotografie, nýbrž začala mě zajímat politika a takový politpop, anebo politprop, já jsem to nazýval ostpop. A dělal jsem instalovaná zátiší. Tady je prostě taková klasická
klasický psací stroj, kde jsem přesto dal růžový osnatý drát, který jsem teda nalakoval růžově. A to jsem dal toho vůdce Lenina, prostě ideál. Tak se jmenoval ten psací stroj. A tady jsem prostě tohohle z toho člověka takovýmto způsobem prezentoval. Moje obrazy vypadaly takhle v této době. Dělal jsem třeba vojáky proskakující zdí a prostě to byla opravdová provokace, protože jakékoliv militantní anebo takovýhle věci v té době největšího konzumu byly prostě naprosto fopa, jak se může říct, jako nezakázaný, ale byly prostě naprosto scestný. No a tady ten voják prostě jak proskočí tou zdí, tam je jeho profil trošku vyražen v té zdi a tam lítají cihly prostě do prostoru tím rajským, jako předním, jo. Tak. Jak vidíte, byl jsem dobře naladěn. Tady jsou, oni jako nejsou malí ty obrazy, jo. Ne teda takhle velký, ale tohle je opravdu dvoumetrovka. A tamhle ta lebka. Tady je zajímavá jedna věc, na kterou jsem vás chtěl upozornit. Že jsem si tam všimnul, že jsem tam vkomponoval opravdu islamistický motiv. Tady je to anarchistický áčko. A ta celá lebka je, vznáší se někde v kosmu. Tady vybuchují atomové bomby. A je to prostě náš ohrožený svět v době 20. století, kdy se prostě blíží nebezpečí neznámých směrů. A tady je takový malinký takový islamský motiv, kde jde zakuklená žena. To je jako velmi, velmi zvláštní. Já jsem se taky vrhnul na jakési hyperrealistické fenomény. Samozřejmě chtěl jsem omráčit tím, že dovedu formulovat v malbě perfektně motiv. A často jsem věci obmalovával, ale potom jsem je sám jako transformoval do jakési mojí roviny, že jsem ten motiv tohohle vlčáka prostě změnil natolik, že jsem ho prostě připnul na řetěz, ale dobře jsem ho oblík. To byl velmi, velmi takový provokativní, ačkoliv velmi malý obraz. A Sigmar Polke, který byl teda můj kolega, tomu se to hrozně líbilo, tady ten obraz. Hned ho integroval do jedné výstavy, kterou prostě organizoval takovou skupinovou výstavu asi 30 umělců. Tak. Může se zdát, jako vám, mladým umělcům, že malovat takovýhle motivy je úplně něco prostě trošku opravdu švihlýho, protože to známe z muzeí. Jako. Jo, tohle je konkrétně citát z francouzského malíře Géricault, který namaloval takového toho napoleonského oficíra. A tak jsem se sám namaloval jako v Düsseldorfu, tam je hořící akademie a prostě, který není bojovník, nýbrž je to malíř. Můžeme prosím vás otevřít okno trošku? Jestli vás ten chlad nevyžene. Prosím? No, bylo by dobrý pustit sem trošku vzduch, protože ono se to nezdá, ale... No, můžeme otevřít ty dveře. Jo, nechte to, dobře, to je dobrý. Tak, já jsem začal taky, chtěl jsem začít bezpodmínečně malovat, tak jsem dělal kopie starých mistrů a prodával jsem je. Tohle je podle Renoira, tady to je podle Rubense. Byly to kopie takového druhu, že nedělal jsem je úplně otrocky, ale dělal jsem je prostě jak to přišlo a chtěl jsem se naučit prostě ten staromistrovský duktus. Ironií je, že vlastně
i taková kopie může být pro umělce zážitek opravdu naučit se něco, co by se jinak nemohl naučit. Jo? Protože kopie se dřív dělávaly na akademiích, ale v dnešní době jako se říká, jo, to není nutné, to už tady bylo, to jako už nepotřebujeme tohle z toho opakovat, teď se musí vynalézat něco nového. Ale nicméně já jsem takhle tvrdošíně si zamaloval občas takové věci a poměrně dobře jsem z toho žil, protože byli lidi, kteří si prostě tohle to chtěli objednat. Jo? A to bylo, prosím, tak řekněme 1977. Jo? Teď přijde řada obrazů z té doby. Jako mě zajímal opravdu obsah a chtěl jsem sdílet ty ideje, které jsem měl právě v hlavě, bez ohledu na moji jako vyzrálost, tak jsem prostě snažil udělat takový obraz a snažil jsem se ho zvládnout tak věruhodně, jak nejvíc to jde. Ale hlavní u toho bylo to, že to byl opravdu můj obraz a moje idea a můj obsah a ten jsem prostě považoval za to nejdůležitější. Jo? Tohle je exploze, tady je napsáno fen, což je konec. Prostě nazval jsem to všecko, co nenávidím a miluju. Prostě jsem to vyhodil do povětří. Tak vidíte tady jednu takovou zimní, lyžařskou, sentimentální banalitku. Když se jde do Krkonoš, takhle to tam vypadá před chalupou. Tak teď přistoupím k té době. Tady máme hned dva na jedné fotografii, Andy Warhol a Joseph Beuys, kteří byli hybnými influenceři v té době. Joseph Beuys byl můj profesor a stal se velmi rychle jako žádaným umělcem a světoznámým svými absurdními uměleckými díly. No a v Americe za oceánem tam působil Andy Warhol. Tohle jsou pozdní fotografie, že právě tito dva, ačkoliv pracují naprosto diametrálně, byli takový největší ikony, který vykonávali v tom tehdejším uměleckém světě velmi subverzivní tlak prostě na uměleckou tvorbu, protože oba dva vycházeli z dadaismu, každý jiným způsobem. Andy Warhol byl takzvaný pop artista a Beuys měl ten názor, že se dá udělat umělecký dílo ze všeho, z každéhokoliv, jakéhokoliv nalezeného materiálu, což taky dělal. A protože zažil druhou světovou válku jako 17-letý mladík a byl sestřelen někde v Německu, tolik legenda, tak se oblíkal trošku jako voják a byl tak opravdu nechutně oblečen trošku, jo, nosil filcový kabáty a prostě každý byl z toho zděšen, protože tehdy Německo bylo prostě vypiglovaný, už se začaly nosit kravaty, každý byl velmi elegantní a čistý. Ale on byl prostě opravdu taková facka, no, pro tu společnost. No, a to, co dělal, to bylo to zajímavé na něm, že ten princip provokace, to se dostalo do umění jako jedna z nejhlavnějších věcí. To znamená akcionismus, politický náboj a mediální šíření těchto věcí. On byl taky mistr tomu, že když dělal nějaký performance, tak hned tam pozval žurnalisty a hned to bylo ve Šternu prostě zmíněno a dostal se velmi rychle do povědomí v německého, protože on byl vlastně tím, že zažil tu válku, byl svým způsobem ostrý antimilitarista, tak byl prostě pro mladý lidi takový magnet a jeho třída rostla a rostla. Měl opravdu obsáhlou třídu, kde se ta výuka
odehrávala na rovině jakéhosi sympozia, že každý mohl nosit práce do toho ateliéru a on se na ně díval, prostě měl k tomu občas komentář, někdy neříkal nic, ale prostě ty děti, ty věci se děly v jeho ateliéru. Druzí profesoři, kteří byli třeba abstraktní profesoři nebo nějaký takový objekty dělali, zastínil tento člověk naprosto, protože on prostě dělal věci, které byly v té době v Německu naprosto nechutné. Já bych ještě přeskočil. Tadyhle ho máme. Dělal třeba takovýhle sáňky, jako vzpomínka na Sibiř. Je to hrozný, ale představte si to, když musíte na Sibiři, prostě máte jenom ty sáňky, tady máte deku, baterku a kus tuku, abyste mohli přežít minus 30 stupňů. Čili to byl takový vlastně dost strašidelný a nepochopitelný objekt pro tehdejší Německo, který se utápělo v konzumu. A on jako nenávistník toho rozšoupnutého konzumního světa demonstroval svoje myšlenky tímto způsobem. Tady samozřejmě nezůstal u jedné věci, nýbrž udělal celý Volkswagen, a to je v jednom muzeu, a tam je těch sáněk asi 40. Ty prostě vylejzají z toho Volkswagenu, a on tady předtím se nechal takhle fotografovat. Takže to je Josef Beuys, abych vám řekl, co on byl zač. Ale vy jste to jistě měli v přednáškách, co Josef Beuys dělal. Bohužel nikdo nikdy tady neviděl asi Beuysovou výstavu. Vypadá to velmi podivně, je to taková sbírka prostě velmi zvláštních věcí, které prostě on deklaroval jako umění. Často to bylo tak, že odešel do naproti akademii, byl takový prostě obchodník se starým železem, on tam vyzvedl jedno rezavý topení, namazal na něj margarin a potom to vystavil v galerii. A bylo to hned prodaný. Tak to je opravdu nepochopitelné, že se takovéhle věci mohly dít. Jo? Jo, tady máte ještě jeden jiný objekt od něho, a to je židle prostě na který je trojúhelník tuku, a to je jako německý občan, jo? Prostě hromada tuku sedí v židli. To si musíte představit asi v tomto obsahu. Tak to je jako hodně zajímavý a hodně provokativní. A teď zpátky k Andy Warholovi. Andy Warhol byl jiný extrém. On našel jazyk, který vyšel vlastně z reklamní grafiky. On byl sám reklamní grafik velmi, velmi úspěšný a zjistil, že je tak mohutně obklopen tím banálním konzumem, že prostě nezbývá nic jiného, než opravdu ten banální konzum přenést na plátno a vystavit to jako vysoké umění. To znamená šálek čaje nebo Coca-Cola prostě, flaška, nebo peníze, prostě tiskli je, nebo žilotýnu, tiskli na velký plátno sítotiskem. A tady máte příklad takových banalit, prostě, ty jsou asi metr veliký. No ale teď si představte, když přijdete do galerie a tam máte takovýchhle 6 šálků kávy, jo. To je zajímavý, že? Tady je on sám jako. V barvách se vyznal, to je vidět. Používal komplementární barvy, které tehda reklama používala. A ta reklama, která byla všudy přítomná na světě, teda v tom, já nemluvím teď o Československu, tady byla totalita, tady prostě reklama vůbec žádná nebyla, jenom ta politická prostě z rozhlasu a z televize. Takže to byl opravdu rozdílný svět, ve kterém jsem já žil a do kterého jsem jako vpadl. Mluvme teď ještě jednou o filmu. Film jakožto médium byl tak mocný, že prostě herci s obličejem, jako byla Marilyn Monroe, anebo
jak se vždycky jmenovalo, prostě se proslavili právě tím obličejem. On udělal z té Marilyn Monroe jako ikonu, chtěl udělat jakousi Monalízu 20. století a prostě dělal ji ve všech možných barevných variacích a ne jednou, nýbrž klidně 30krát. Čili to byl opravdu neobvyklý vynález, protože umění se dalo nejenom prostě dělat z úplně banálních věcí, nýbrž dalo se i rozmnožovat a omráčit s tím prostě uměleckého diváka naprosto neobvyklým způsobem. Ale to vám snad nemusím říkat, co je pop art. Zkrátka takhle to bylo, že ten pop art, který v Československu nebo v sovětském tehdejším svazu nebyl možný, tam byly jiný ikony. Tam byl Lenin, Stalin a Marx a Engels a dělníci pochodující, ale v Americe to byla Marilyn Monroe a Jackie Kennedy a takovýhle věci. A prostě všecko krásně barevný a zvětšení. Takže tady mám ještě, musím říct, takovou perličku. Já jsem teda celý život byl cyklista a jezdil jsem na kole. A já jsem dal dohromady tyhle dvě fotky, protože Boys taky jednou dostal nápad, že u vchodu z akademie se nechá vyfotografovat na kole a říkal, já jsem proti autům. Ale mimochodem měl Jaguara, jo? Takže to bylo dost legrační, že on si vlastně na všecko kašlal, jo? Takže se nechal se vyfotografovat. To bylo jako sympatický. Já jsem teda automobilista nikdy nebyl, já jsem opravdu jezdil na kole. A miloval jsem tento dopravní prostředek, protože já jsem velmi rychle se mohl přeměstňovat denně prostě desítky kilometrů a jezdil jsem z ateliéru do akademie, anebo prostě jsem dělal výlety a byl jsem úplně neodvislý od městské dopravy. Takže pokročme dál, aby jsme věděli, odkud to všechno pochází, tohle ten akcionismus a tohle dělání těch objektů. Tady máme Marcela Duchampa napravo, který sedí před svým světoznámým objektem Bicycle Wheel. On byl ten, který prostě hned na začátku století, někdy kolem, já nevím, 1913, ano, že později, to nemám docela nad tím kontrolu, ze kdy to bylo, ale dal na podest v umělecké galerii objekt zužitý prostě z nákupního obchodu, jo. Tady to máte celou skupinku jeho známých objektů. On je deklaroval jako umělecké dílo. To byl začátek něčeho, co se opravdu chytlo ve 20. století toho celého uměleckého světa, hlavně v Americe. Že prostě ta deklarace těchto objektů, což je tamhle sušák na lahve, tady je kolo, tady je pisoarová mušle, anebo tamhle věšák na kabát, prostě deklarovali jako umělecký díla a to byl opravdu šok, protože lidi, kteří vejdou do galerie a teď očekávají, že tam uvidí nějaký úžasný umělecký dílo, našli tam takovýhle banální objekt. Tak to jako to je ten dadaistický princip, podle kterého se řídil potom také Josef Beuys a on navázal velmi hladce prostě na tyhle ty vynálezy prostě Marcela Duchampa a vůbec dadaistů. Pozdější úplně k jiné činnosti začal sázet stromy a stal jakousi zelenou revoluci. Prostě říkal, že umění je úplná hloupost, že by se mělo přestat dělat a měly by se sázet stromy, což je velmi zajímavý. Jo? To jsem mu teda dal kredit, protože mně se samozřejmě jeho věci nelíbily, ale považoval jsem
takový jistý druh černého humoru. Ale když začal sázet stromy, to bylo hodně zajímavé, protože když někdo se stane zahradníkem z umělce, to je opravdu zajímavý počin, jo? Protože dneska víme, že lidi radši stromy kácejí, než aby je sázeli. Jo? Tady stojí před svýma uměleckýma dílama, to jsou jakési železné traverzy. Prostě on byl sběratel různých mysteriózních odporných laboratorních předmětů a vystavoval je v galeriích a všechno to mělo takový nádech jakési válečné atmosféry. Ale tady vidíme na něm, že prostě sázet strom, to dělal v dokumentě v Kasselu, že je to něco, co je vlastně pro lidstvo potřebný, ne jako umění, který je nepotřebný. Jo? Tady mě máte, námhle stojím. Tady je ta celá třída, takhle to tam vypadalo, když se sešli lidi a tam se diskutovalo, povídalo se. Každý mohl říct, co chtěl, provokovalo se. Ta třída byla plná jakýchsi opravdu zvláštních provokatérů. Byly tam opravdu exempláře, který prostě jsem v životě nepotkal. Jo. Jeden ku příkladu si vystavil srub v ateliéru, ty byly velmi prostorný, ty ateliéry, jako tady ta Pražská akademie, ale ještě trošku větší. A jeden si tam postavil srub, ve kterém žil a nikdo nevěděl, jestli tam je nebo není. Protože tam byl malilinký otvor a on tam vlezl do toho srubu a teď vždycky, když přišli studenti do ateliéru ráno, tak říkal, je tam nebo není tam. A on říkal, já nevím, já jsem ho už neviděl 14 dnů. A on někdy prostě vyleze z toho srubu a prostě pak šel někam prostě pryč, ale nemluvil s nikým, on byl takový podivín. Možná, že to byla jeho terapie prostě, že si udělal takový umělecký dílo, vystavil tam takový malý horský srub a do něho se jaksi zašel, jo. Takže tam byli takovýhle lidi. Pracovalo se s různýma materiálama, jako s briketama, s hlínou. Jeden dokonce dotáhnul nějaký mrtvoly zvířat, které tam strašně zapáchaly. A jeden dokonce namaloval takový dvě velký plátna s exkrementama. To byl mor na akademii, protože to začalo po celé akademii strašně vonět až do sekretariátu a tam přišly zuřivý sekretářky. Jeden ten z těch úředníků říkal, já teď tady jím svačinu a mě tady přistane moucha tady na mém chlebu. A to tady je tady z toho ateliéru, to se musí zakázat vás a tak dále. Takže to byl velký skandál. A dovedete si představit, když obraz s exkrementama tam týden visel na chodbě, tak to byla celá akademie zamořená. Tak tady vidíte, jak to dopadne, když se dělá umění, když se jde radikálně do toho. Tady máme Gerharda Richtera, ke kterému jsem později přestoupil, když Beuys byl vyloučen z akademie, protože přibíral neustále žáky. No a já jsem šel potom Gerhardu Richterovi a právě ukazoval jsem mu ty obrazy, ty abstraktní. A to se mu jako líbilo, tak říkal, jo, tak pojď ke mně do třídy. Já jsem taky pracoval s takovýhlema flekama, tak to se mu dalo jako dobrý. A tady byl jeho příklad jeho fotorealismu, ale to možná znáte, on prostě pracoval s projektorem a rozmazával ty šedo-bílý tóny a ty pološedý tímto způsobem a dělal z toho takovou zvláštní malbu, která připomínala trošku americký pop art, ale právě takový jako rozmazaný. To byl jeho jakýsi rukopis. Tady jsem ho namaloval, teda takhle, tady to je jeho malba s pruhama. On dokázal opravdu tvrdošíně takhle malovat prostě desetimetrový pruhy. A tím se prostě proslavil. Já jsem udělal tady ten obraz nalevo, jak vidíte. Ale já musím k tomu něco říct.
On to vůbec nebyl úmysl. Já jsem opravdu si zkoušel pár barev a dělal jsem takový tahy prostě na plátně, aby jsem si ověřil, jak to vypadá s těma hnědejma tónama, až přes červený, zelený a modrý, abych jsem si vyzkoušel ty valéry, abych věděl, jak ta barva v té tubě vypadá. No a tak jsem to tam měl odložený v ateliéru, ale protože tam bylo dole místo, tak jsem tam napsal potom jednoho dne, řekl jsem si, já z toho vlastně udělám obraz. Můj učitel tady, Gerhard Richter, prostě dělá to takhle profesionální pruhy, tak já jsem udělal tady pruhy a napsal jsem tam, já jsem umělec a hledám galeristu. Takže to byl můj takový umělecký počin v té době. Začal jsem kreslit velmi kartunově, tamhle ze 77. roku, jak vidím. To je nákupní centrum. Dal jsem se prostě na kresbu a začal jsem opravdu fanaticky kreslit celý dny. A šlo mi to dobře, protože mně se líbilo hlavně dělat všecko možné, dělat různý komentáře ke společenskému dění a pracovat experimentálně se sprejem, s perem, prostě, tady vidíte, jak se zamýšlím. Ale zůstal jsem jenom u těchto kreseb, kterých bylo opravdu stovky. Já vám musím říct, že jestli chcete být umělci, prosím, kreslete. Protože kresba, to je prostředek, který vás přivede do úžasných věcí. A je to takový jakoby nenáročný a neambiciózní prostředek, ale kresba je něco, kde se můžete dvojdimenzionálně vyjádřit velmi přímo k tématu. Ať už je to lineárně nebo nějakým markerem nebo propiskou, můžete si namalovat někoho nebo nakreslit, ale zkrátka naučte se kreslit, kopírujte starý mistry, kreslete svoje kolegy, kreslete akty, choďte na kreslení, je to dobrá věc, protože docílíte obrovské svobody a osvobodíte se od diletantismu. Já jsem teda byl tak naštvaný na to umění, který mě obklopovalo v Düsseldorfu, v galeriích a takhle kolem mě, protože každý chtěl jenom povídat o umění a kecat, ale vlastně nedělal nic, protože malba vyšla naprosto z módy. Tehdy dokonce Immendorf, můj kolega, udělal obraz, který se jmenoval Přestaňte malovat. Jo? Jděte demonstrovat, běžte na ulici, obsazujte domy. Tehdy byla válka ve Vietnamu, tak se prostě začalo prosazovat ve společnosti, že mladí lidi se mobilizovali a chtěli jenom demonstrovat. Prostě to byly jenom debaty a diskuze a politické sezení o Vietnamu a o Mao Tse-tungovi a o komunismu a jak je to výborný. A zkrátka malování niente, jo? Se nemalovalo. A já jsem potom, protože jsem se styděl vlastně, že nic neumím, tak jsem si řekl, já se naučím kreslit. Tak jsem vyzval pár mojich kolegů, hele, budeme se kreslit mezi sebou. Tak samozřejmě jsem u toho zůstal sám, protože oni se jim do kreslení nechtělo. A já jsem začal kreslit podle modelu moje kolegy, opravdu jsem se snažil je znázornit, jak byli. A jsou to takový pastely, tamhle to je moje máma mimochodem, která potom přišla s tátou taky do Německa. Tak jsem dělal asi 1,20 m na metr takový pastely na tmavém papíře. Jsem si udělal takovou vlastní akademickou ruku, že jsem udělal řadu těchto pastelů. A snažil jsem se vymanit z té bídy, která mě obklopovala. Protože jako konceptuální umění, to už se dostalo tehdy do fóra a mě to strašně štvalo, že lidi věří na takový blud, že prostě když se do galerie položí prostě 10 železných desek, což dělal Karl André, a že to je prostě svatý objekt, každý kolem toho takhle chodil v muzeu, aby na to nešláp. No a to bylo prostě dost groteskní. My jsme se tomu s kolegama velmi smáli, tomuto umění.
A prostě říkali jsme, no ne, umění musí vypadat nějak úplně jinak. Jo? A já jsem prostě se odhodlal, že si dám takovouhle výuku a kreslil jsem prostě lidi kolem mě, teda kolegy. No a tam jsem se naučil tak nějak pracovat podle modelu. Já jsem to svým způsobem propás na akademii, protože tam jakási výuka byla, ale nebylo to nutné, protože ti ostatní profesoři, kteří na akademii byli, nepovažovali kreslení za nutné. Oni říkali v té době, idea, to je to hlavní. Ne, prostě kreslení není nutné. Zaznamenejte si jenom ideu na papír, to stačí. Tak to bylo začátek téhle koncepční periody koncept artu. A já jsem prostě dělal tyhle ty studie lidí, ty opravdu takhle vypadaly, tak jsem si takhle zakreslil. To je ze 77. roku. Teď přejdeme k tomu akcionismu. Já jsem vymyslel takový ikony, které byly tohoto druhu. Namaloval jsem je na štíty lakem a protože v té době psali se 70. leta a konzumní společnost začala nabírat prostě na intenzitě. Náš svět jsem viděl, že nakupování a konzumování to je jediná věc, která teda hejbe společností, ale nic už víc se tam neděje, což je zoufalý. No a v té době globalizace se projevovala už velmi intenzivně už tím, že ty produkty západní začaly prostě pronikat do toho východního bloku, který byl oddělen železnou oponou. Československo žilo tehda, člověk nemohl se dostat za hranice, nemohl překročit ten ostnatej drát. Rusko prostě diktovalo celému tomu bloku, prostě jak se chovat. A lidstvo v těchto státech vlastně chtělo konzumovat. A tady o tom to je. Já jsem udělal takový McDonaldy a takový štíty prostě s Coca-Colou a s televizorama, které jsou tady skloubený ku příkladu s fotbalem. Vidíte to tam? Takový, jak to? A teď to najednou nejde. Je to nějaký slabý. Tady to vidíte, ten řetěz. To byly dva objekty propojený prostě řetězem, prostě televize a fotbal, jo? To známe, ne? A nebo McDonaldy různýho druhu a asi s 20 kolegy udělali jsme takovou demonstraci ve městě Wuppertalu a šli jsme tou nákupní zónou. Bylo to velmi zvláštní, protože lidi nevěděli, jestli jsme nějaký komunisti noví, anebo jestli děláme opravdu reklamu takovou podpásovou pro McDonalda. Jo? A teď abych přišel k tomu, co se s těma štítama dalo dělat. Jako demonstrovat. To byly takové objekty, jsou takový dost slušně namalovaný, jako plakativně samozřejmě, lakem, ale byly solidně udělaný, protože někdy na nás přišla i policie a hnala nás prostě odtamtud pryč, tak se s tím objektem člověk musel tak trošku ohánět. Já jsem se takhle šatil, takhle jako proletářsky hodně. Měl jsem na sobě kabáty, které prostě byly dvakrát tak větší a vypadal jsem, v té době byl teda punk, tak jsem vypadal přiměřeně takhle podivně. Vyráběl jsem takový televizory, malinký, s takovou filcovou deskou a na to jsem dal ty znamenitý ideologie. Čili to byly moje objekty v té době, taky jsem maloval do pneumatik, prostě takový obrázky různý. A hlavně, co mě zajímalo, byla politická provokace. Tady to vidíte, třeba takový punkový obraz, v tehda byla ta punková estetika jako opravdu v hudbě,
To byla punková hudba na konci 70. let. A politika, to byla ta studená válka prostě, kdy Spojené státy a Amerika, jako i dnes, a tamhle Evropa, jak vidíte, jsou propojený řetězama a všechno se to vznáší na takový rozstřílený, skleněný desce. A mezi tím jsou tyhle ty štíty s těma úžasnýma produktama. Tamhle letí dokonce Superman s srpem a kladivem. Taky jsem dělal takové objekty jako tadyhle ty kameny, to jsou dlažební kostky a já jsem na ně dával znamení McDonalda. Jakoby dlažební kostka byl McDonald. No. Tady jsou ty moje objekty. Tak vidíte, estetika je velmi zajímavá věc, protože v té době, v době punku, všecko, co bylo odporné a hnusné, bylo hezký. A to bylo to heslo, prostě no future. Válka propukla ve Vietnamu, potom propukla válka. Neustále je válka. Buď to je člověk před válkou, nebo se narodí ve válce, anebo po válce. Prostě válka je furt. A teď to vidíme, že to tady máme zas. Já jsem ty zadní strany těch štítů pomaloval vojenskou kamufláží, protože konzum a válka, to jde opravdu dohromady. Na jedné straně se konzumuje, na druhé straně se válčí. A lidi jsou nucený konzumovat. Čili má to svým způsobem jakýsi realismus v sobě, tyhle objekty. A samozřejmě se to nedalo prodat, jo. To vám musím říct, že ještě mám hodně z nich. Ale nabírají na intenzitě, protože když je vystavím, tak je to vždycky velmi zajímavý. Já jsem jich samozřejmě pár prodal na takový opravdu kovaný fanoušky umění. A některý jsou dokonce v muzeu, dokonce muzeum Coca-Coly ode mě taky odkoupilo jeden objekt. A takže bylo to zajímavé, že s těmito objekty a s mojima akcemi jsem se dostal velmi rychle do Šternu a do Špíglu a vědělo se o mně, kdo je Milan Kunc. Dělal jsem fotografie. Tady je ku příkladu Válka proti světu. Je tady moje ruka, prostě, která prochází tím osnatým drátem s takovou pistolí, kterou jsem si takhle vyilustroval. No a tady máte ještě příklad těch objektů, jak jsou namalovaný. Tak vidíte, je to všechno ručně udělané, je to třídimenzionálně, někdy je vyřezaný ten znak. A ty zadní strany vypadají opravdu tak, jak vojáci pomalovávají ty auta. Jo? Tady máme Miss World. Prostě s tím atomovým hřibem na hlavě. Tady je čínská Coca-Cola. A to jsou prostě ikony, které jsem si vymyslel v té době, které měly jako ilustrovat ten náš svět. Tohle se jmenovalo Dracula TV. Prostě vysavač. Který z nás krev vysaje. Tamhle je svatý automobil jako sakrament, jako ukřižovaný auto. Tady jsem prostě všude možně pózoval a byl jsem takhle oblečen, měl jsem vlastní kravaty a všecko možné. Tady je jedna instalace, kterou jsem právě dělal tady v Praze, když jsem tady poprvé vystavil. Náhle po sametu se stala ta věc, že spadla železná opona, což bylo velký překvapení pro mě. A já jsem dostal pozvání od Václava Havla udělat výstavu na Belvedéru. To se psal rok 1992 a udělal jsem tam tuto instalaci v druhém patře. Hodně lidí tady bylo zděšený, protože právě se snažili setřást tu totalitu ze svého povědomí. A já jsem to tam zase vybalil prostě, ty srpy a kladiva a tak, takže to jako bylo jako hodně jako kontroverzní, ta výstava. A ta potom putovala do Švédska, do Malmö a do Rotterdamu, do Kunsthaly a do Karlsruhe v Německu. Takže jsem dělal
Tady jsem třeba udělal takový koberec, který se rozšiřoval na začátku místnosti v tom belvedéru na té renesanční podlaze. A ten koberec se zužoval až k té zadní stěně a změnil se v jakýsi stoupající graf nějaký socialistický pětiletky. A tamhle vidíte figuríny, které jsem nechal míst, ty moje štíty. Tady vidíte ten prostřední štít, tam nesou proletáři rudý vlajky a tu Coca-Colu tam nesou jako velký transparent. Čili ta ambivalentnost těchto dvou symbolů, toho konzumu a toho té ideologie, jsem spojoval dohromady a dával jsem je do souvislosti, abych upozornil na tu plížící se globalizaci, která dneska už je jako všude. Dneska to není nic nenormálního, nám už to připadá, jako, že to je normální, ale představte si to, že to je opravdu lidský vynález, ta globalizace. A že prostě dneska jsou tady režimy, které si to nepřejou, jako Severní Korea, ale ta globalizace není nic jiného, než jiný druh války. Ne? Dalo by se říct. Takhle to vypadalo v tom belvedéru. Tam jsem nechal vyníst takovou maringotku vojenskou prostě do druhého patra a tam byla ještě malinká výstava mojich fotografií. Já jsem tam vystavil prostě moje různé takové fotografie s fotografiemi o Vladimíru Iliči Leninovi a o Stalinovi a mezi to jsem dal prostě playmates prostě z Playboye, ženy v plavkách a tak. Takže to bylo. Ty důchodci, kteří tam drželi stráž u toho vozu, to nenáviděli a prostě furtně tam vypínali světlo. Takže to jsem říkal, proč to tam vypínáte, to je umělecké dílo. Říkal, fuj. Tady je jiná výstava, to je v Rotterdamu. Jo? Tak jsem občas dělal takové instalace, že jsem vystavoval moje obrazy, které byly z 90. let a zároveň jsem tam nechal prostě zazní trošku ten socialismus. Dokonce tady je jeden obraz hozený jako do odpadu, který jsem namaloval, no, tak takovýhle věci. Pak jsem dělal performance, udělali jsme jednou tady s tím kamarádem uprostřed té Titus, udělali jsme sovětské Vánoce, já jsem se převlíkl za Mikuláše, ale sovětskýho Mikuláše, prostě který nese ten kříž se srpem a kladivem a v jednom luxusním salonu v Düsseldorfu jsme udělali takovou atmosférickou party, kde se to odehrávalo všecko jako ve znamení Vánoc. Tam byly Leninové, Stalinové, všechno byly orámované tím vánočním těma cingrlátkama. A vidíte to tam, tam jsme to vyštafírovali rudou barvou. Zvolili jsme ty kadeřnický stoly. A teď bylo hezký vidět ty umyvadla toho Stalina a Lenina nad tím. To bylo jako velmi zajímavé. A my jsme tam takhle pózovali, on se oblíkal takhle jako nějaký komunistický předák. Trošku vypadal taky fašisticky. To bylo velmi, velmi zajímavý, on byl kontroverzní figura, ten Titus. No, tady mě máte jak tady do nákupního centra, jakožto Mikuláš. Ten den vyšlo v Düsseldorfu asi 100 Mikulášů do ulic a já jsem tento. Takovej hodně jiný teda. Jo, já jsem se vydal do Moskvy, což byl velmi zvláštní výlet. Chystala se olympiáda v Moskvě v roce 1980 a já jsem byl fascinovaný jednou věcí, že v Moskvě se objevili, v novinách jsem to viděl, že Pepsi Cola tam otevírá svoje první stánky. To jsem teda zareagoval a říkal jsem si, tam musím jet. A rozjeli jsme se s kamarádkou do Moskvy opravdu. Tehda byla taková uvolněná atmosféra, takže ta zlá totalita najednou jako by brzdila. A jeli jsme do nepřítele do Moskvy a byl jsem tam asi měsíc. A tam jsem dělal fotografie, byl jsem úplně nadšenej. Tamhle vidíte frontu na Lenina u mauzolea.
A já jsem tam pózoval prostě ve sportovních oděvech na Rudém náměstí. Vždycky mě ty milicionáři odtamtud odehnali, ale nějak je nenapadlo mě zatknout, což byl nějaký zázrak asi. Ale tady máte tu olympijskou pochodeň s tím rokem 1980 a já jsem kolem toho udělal ten totalitní růžový ostnatý drát. A jestli víte, jak ty dějiny byly, tak ta olympiáda potom se samozřejmě konala bez západního světa, protože Američani a celý západ negoval tuto prolhanou olympiádu, protože Rusové tehda přepadli Afghánistán a začala velká invaze prostě do Afghánistánu a tím pádem ta studená válka nabyla zase úžasného záběru. V tom to je vlastně, jo. V Moskvě jsem dělal takovýhle záběry, prostě chodil jsem tam s Pravdou, což byl takový komunistický plátek, noviny. A nebo jsem tam maloval věci, co mě zajímaly na sídlišti. Hezká socha, ne? Já to považuji za úžasný. To se jen tak nevidí. Tak tady je takový sportovní záběr. Já jsem byl atleticky naladěn. A tady to máme. Pravda a Coca-Cola. To jsou dvě věci, které spolu dobře hrajou. To je obraz, který byl asi 2 metry na 160. Takže teď tady uvidíte tyhle věci. A teď přistupme k 80. letům. Najednou byl zářez a začal se zase malovat. Já jsem přestal s politickýma věcma a založil jsem s kamarádama s Janem Knapem, který maloval religiózní obrazy, a Petrem Angermanem jsme založili v Düsseldorfu skupinu Normal. To byla naše skupina a začali jsme malovat prostě, co se nám zlíbilo, s politickýma obsahama, ale společenského druhu. Tohle jsou takové rozbujelé fotografie, které jsme dělali. Prostě čistě jako takový PR. Ale tady je ku příkladu jeden z obrazů, to je běžící pás, u kterého pracují zvířata na výrobu televizorů. Takže to byly naše takový, ale oni byli veliký, totiž my jsme je malovali 3 na 2 metry, jako na billboardech ve městě. Takže to bylo moc, moc hezký. Občané se předtím rádi fotografovali. Takže to byla skupina Normál. Tady vidíte takový billboard, jsme tam dělali tu moderní architekturu porostlou, prostě trávou, všechno to zarůstá, tam všechno tak krásně bují jaro. Byli jsme potom poslaní do Paříže, na Biennale v Paříži. Tady jsme namalovali Champs-Élysées, prostě definující srdce v Paříži. A všichni ty lidi jsou tam znázorněni jako srdce, jo? Vidíte, to je ale 7metrový obraz, čili to byla morda, no. Tady jsou lidi vyhazující televizory z okna. Zase jiný obraz. Tady je voják, který prostě se dívá, kdy stiskne ten rudej knoflík, kdy rakety vylítnou. A tady máte ještě jiný obrazy ze skupiny Normál doby. To jsou moje vlastní obrazy, jako tady je škola v lese, ku příkladu. Tady se děti učí o nebezpečí atomových výbuchů. Tamhle to je Mr. Fortune, jako pan štěstí tady sype na svět své dobroty. Tohle jsme namalovali v New Yorku na Times Square Show. My jsme tam vymalovali jednu celou místnost.
tak jsme proměnili New York na takovou malinkou idylu se swimming poolem a s husama. Můžu se zeptat? No, prosím. Když jste to malovali, tak jste to dělali zaraz nebo jeden po druhém? Ne, my jsme malovali zároveň. My jsme si řekli, hele, já udělám tohle. Ale my jsme byli všichni tři. To je dobrý, že se ptáte, protože klidně mějte otázky, prosím vás. Jo? Nesmíte myslet, že já tady něco kážu. Vy se mě můžete zeptat, já vám odpovím. Takže jak pracovala taková skupina, to jsem ještě chtěl říct. To bylo velmi dobrý, protože my jsme si rozdělili ten obraz, udělali jsme si takovou malou skicu a pak každý maloval, co uměl, anebo co chtěl. No a pak jsme to skloubili dohromady a tak nějak jsme to se dohodli. Hele, to musí tohle a tohle se musí dát pryč, to nejde a tak dále. Jo. A ten obraz opravdu vzniknul, ale byla to kolektivní práce. Velmi dobrý, velmi zdravý. Jenom v individualistickém moderním světě toto není jako jednak dovolený. A ne dovolený, dovolený to je, ale není to obvyklý, protože galeristi prostě nebudou prodávat kolektivní obraz. Oni chtějí mít Andy Warhola, Josefa Beuyse, Gerharda Richtera. A ne, aby oni dohromady malovali. Ne? Logický. Tady jsou ještě jiný obrazy z té doby. Jsem dělal takový hezký nábytek. Takovýho páru. To se jmenuje Krásný život. No, krásné žití. Tam visí nějaký Lisický na stěně. Ona tady přestala mít chuť luxovat. Tak jak vidíte, je to takový jakoby naivní, ale má to svůj švih, který teda dnešní doba už ani já nemám, protože nějak jsme hodně svázaný různýma konvencema, ale tyto obrazy, protože byly tak rozpustilý a vznikaly prostě na podkladě opravdu takový chutě malovat, tak jsou v tomto ohledu prostě velmi zvláštní. Tamhle je třeba doba ledová, prostě dva pingvíni tam sedí na nějakém ledovém srpu a kladivu na severním pólu a tam prostě stojí. Tady je zase takový mrož s takovou budkou na Sibiři s reklamou na Pepsi Colu. Tak to jsou zajímavé motivy. Tak vidíte, jsem se rozšoupnul expresivně a maloval jsem takové věci, ty jsou asi 160 na 130, takže nejsou ani velký, ani malý, ale jsou to klasické formáty. Tady je svatá rodina překračující dálnici. V tom nemoc příjemným moderním světě. Tady bych se chtěl zmínit o Francisi Picabiovi, který byl pro tu dobu dost, pro to eklektické malování velmi důležitý, protože Francis Picabia byl takový velmi dobře naladěný francouzský umělec, který prostě maloval všecko možný, tamhle máte jeho obraz. A byl to dadaista, byl to člověk, který měl peníze, dělal si, co chtěl a byl takovým hodně citovaným umělcem v západním světě. Třeba Sigmar Polke na něm vystavil celý svoje dílo v podstatě. Jo. Že tyhle hrdinové moderního umění jako Warhol, Beuys, Richter, nebo Picabia, nebo Dalí, nebo de Chirico, to byly, nebo Kupka samozřejmě, to byly všecko takový jakýsi vůdci různých odvětví a různých sond toho moderního umění, který se vyvinulo v tom 20. století. Já jsem dělal takovýhle páry, tady máme ještě jedno Picabiu. Já jsem udělal takovýhle pár, prostě to je Amor a Psyche, to je teď v Olomouckém muzeu. Tam je ten Amor, ten je prostě, ten žije v kosmu a ona žije prostě v tom obýváku. A mají se rádi prostě, to je takový nerovný pár, jo. Tak tady máte ještě jiný obrazy, jeden je takový kubistický nešťastný pár. Tamhle je taková domácí idyla, byl to příklad takového lidového kubismu.
je to hodně takový karikaturistický, ale velmi živý. A v německém prostředí, kde řádili prostě ty noví divoši, ty Neue Wilde, jako Penck, Immendorf, můj kolega Dokoupil, anebo Rainer Fetting a všichni ty expresionisti, jako tohle bylo hodně jako figurativní a tak nějak zajímavé. Jako zajímavý na tom je, že je to blízko lidu, jo? Dalo by se říct. No, že to je takový ne zrovna taková neobvyklá stylizace. Jo? Tady jsou tři grácie, to je zemědělství, atomová energie a chemie. Jak vidíte, když se dělá umění, musí se člověk bavit. To je opravdu důležitý, nesmí to člověk brát vážně. A pokud člověk na to má, tak má to znázorovat, myslí. Tamhle je New York, jakožto peklo. Zkrátka, když člověk žije v New Yorku celý život, tak takhle to vypadá. Tady je jeden obraz, který jsem navál s Janem Knapem, který doufám brzo teď vystavím. Je veliký, je 3 pade, není to takhle velký, ale je to dost velký teda. Má to 350 na 250. Jmenuje se Cirkus. A je to moment, kdy propukne válka a prostě cirkusový stan se zboří a zvířata a klauni prostě jsou zděšený. Velmi dramatický obraz vlastně a velmi vážný, ale legračně jako namalovaný, ne? Je to takový ladovský trošku, nebo trošku hodně možná, ale tou monumentalitou je velmi zajímavý. No, tady jsem udělal zvířata divoká zvířata v kleci. Tam leží kus masa, vidím právě, a ponožka. No, to je zajímavý, no, je to takový. A lidi jsou, to nejsou lidi, to jsou plechovky, takový konzervy. Takhle vypadaly ty moje obrazy v 80. letech, kdy už jsem prostě byl hodně známý. A ty věci začaly se dobře prodávat. A začaly se ukazovat v muzeích, takže to bylo jako fajn, že člověk měl pocit, že opravdu s tou společností komunikuje. A podle svého umu každý tehda na té umělecké scéně se prostě nějak svým rukopisem profiloval. Jak jsem se zmínil o kresbě, tady máte tak na pozadí, jak moje kresby vypadaly. Já jsem kreslil ve všech médiích, jako dělal jsem markery, voskový pastely, štětcový kresby tamhle v rohu, takový s čínským štětcem na takový hezký papíry. A dělal jsem všecko možné, ale bylo to prostě vždycky figurace, která měla svůj nějaký šmrnc v tom, že často to byly banality, jo, jako dívka ve spodním prádle se svým miláčkem, prostě s méďou, s teddybérem. Nebo tady je. Žebrák myška dostává od veverky kaši. Zajímavý motiv, ne? Takže... Ale dělal jsem i figurativní věci, prostě podle modelu. Jsem kreslil zase moje kamarády, moji můzu, koně, děti, všecko. Prostě tamhle je moje nynější manželka uprostřed toho, té scény. Dneska tady mám dokonce mýho senátora z Berlína a moje manželka sedí tamhle vzadu. Takže teď se tady vidějí. Tady je turistka.
Já to trošku projedu, abyste se pohli, jo, protože já nevím, kolik je hodin. Máme už 11? Cože? Do háje. No, tak to si musím pospíšit, aby jsme se dostali do té současnosti. Ale my můžeme udělat taky malinkou pauzu. Cože? Máte ještě výdrž? Já nevím teda. Ono je to jako nálož. Já jsem dělal moc pomalu možná. Cože? Že do jedný, je to tu zamluvený. Aha. Ale máte ještě nervy, že bychom byli... Absolutní nadšení, takže... No, tak není. To já nemůžu vědět, ale... Dobře, já jedu, jo? Tady je ruina se probouzí. To je asi 160 na 130, jo? Takový nebarevný, krásně v umbře. Se stane z postele po dlouhé noci, tak takhle to vypadá. Tady se musím zmínit o Dalim, který mě samozřejmě inspiroval. Ten obraz se jmenuje Na pokraji zoufalství. Tady napravo. Tady vidíte, ty šneci tlačí toho člověka k propasti a on se v další vteřině tam dolů zřítí. Tady je tanec drog kolem smrti. Tamhle uprostřed v té lebce tam vidíte takového tatínka s dítětem, ten mu to tam ukazuje, ten svět. A to jsou všechno velký obrazy, všechno takové dvoumetrovky, no teda velký, no. Nejsou úplně velký, ale dost velký, jako. Tohle se jmenuje Gothic Cadillac. To je opravdu takový středověký obraz. I v té barevnosti, tak jsem se inspiroval trošku Bruegelem. A tady jsem já s takovým Cadillacem. Já jsem se vydal taky do Spojených států. Tam jsme projeli divoký západ po Route 66 ze San Francisco až přes Nový Mexiko. Tak jsem se tady takhle padjoursky nechal vyfotografovat před tím autem. Tady byla moje můza tehdejší. Jsme byli v Kolorádu. Takže musím sem dát taky nějaký motivy, abyste viděli, jakože jsem nežil jenom v ateliéru, nýbrž jsem hodně cestoval. A jel jsem taky k Indiánům, prostě inspiroval jsem se od Navajo s těma obrazama, které oni dělali z barevných bavlny. To je, tenhle ten obraz je takovýho druhu, takový hodně psychodelický. A měl jsem celou takovou indiánskou periodu. Ale samozřejmě nezapomněl jsem znázorňovat věci, které se děly kolem mě, jako válka, krachující svět, prostě hořící svět, což dneska, to je z 80. let oba ty obrazy. Tady je taková vzpomínka na to obsazení Československa. A jako dotýkal jsem se věcí, prostě maloval jsem hodně často lebky a smrt a dělal jsem prostě ekologické motivy, jako tady ten autobahn body, kde ta chudák příroda je takhle obklopená prostě těma automobilama a tam křičí a volá o pomoc. To byla moje taková reminiscence na Munchův obraz, ten výkřik, jestli to znáte, tak jsem udělal takovouhle jakousi nahrávku na toto téma. No, a tady je znázornění avantgardisty, který nepasuje do šuplete. Tím jsem chtěl definovat moji pozici, že avantgardista nebo opravdový umělec prostě nemůže pasovat do žádného systému a nemá žádný nedá se kategorizovat, takhle bych to řekl možná. On si tam kleká do toho šuplete, ale nepasuje do něj, zkrátka. Takže to je ilustrovaný manifest. Dneska je to v muzeu Groningen v Holandsku. A ten obraz je asi 2 na 2 metry. No, 2 metry na 180, tak nějak. Tady mám takový zase pop artistický
moment. Zajímala mě hodně perspektiva, tak jsem dělal takový hard edge pop art, černobílý obrazy. A tyhle dva obrazy mimochodem jsem namaloval, já jsem sdílel ateliér s americkým umělcem George Kondo, možná, že ho znáte. Ten je takový dost známý dneska. Tak umělci mezi sebou taky hodně komunikovali a my jsme měli asi 3 týdny spolu ateliér, ale já jsem tehdy ateliér jako v New Yorku, kde jsem žil, hodně střídal, protože ta situace vždycky vyžadovala nějaké nové prostředky a situace a ateliéry, takže člověk musel prostě hodně improvizovat. Jo? Tady to projedem trošku, jak ty obrazy vypadaly. Ale jak říkám, já jsem maloval v různých médiích a různě od naivity až přes takový jakýsi surrealismus jsem maloval všecko možný, jako tahle silnice podvědomí. Tady vidíte perspektivní obrazy, jaký mě tehda zajímaly. Kde jste měli ateliér, Milane, v New Yorku? Prosím? S Kondem, kde jste měli ateliér? No to bylo v 85. asi, nebo 4. Ne, počkejte, dřív, 84. A to bylo na East Village, to byla prostě ta část New Yorku. A moje galerie, ve které jsem byl a on taky, prostě ty galerie začaly střídat umělce jako ponožky, prostě vždycky si vybírali toho, který víc letí, takže to bylo hodně živo. Ale dobrý bylo na tom to, že se opravdu prodávalo a že já jsem velmi dobře žil a prodával jsem tehdy celý výstavy, tak to bylo jako fajn, že nejenom Evropa, nýbrž i Amerika, že prostě to umění, který člověk dělal, konzumovala. Jo? Můžu říct, že tehdy se celý svět sešel v New Yorku a to bylo skvělý, protože zaprvé bylo tam levně, New York byl velmi kosmopolitní a byla tam taková atmosféra komunikativní, že člověk chodil do kaváren a potkával se tam prostě se zajímavýma lidma a mohl je kreslit a sdělovali jsme si mezi sebou nápady. No byla to taková jako Paříž ve 30. tak byl New York v těch 80. legendárních letech. Jo. A jak vypadly ty obrazy, to tady vidíte, to byl třeba Mutant. Prostě zásahama biologů změněn na takový zmutovaný zvíře. Tohle je obraz, který jsem koupil na flea marketu, který namaloval někdo jiný, ale já jsem tam maloval ty moje mutanty. Jo. Takže vidíte, že se dá i takovýhle věci, že se dají dělat, že do kýčového obrazu namalujete svoji tematiku. Milane, s Tranca Valdardou jste tam asi taky hodně komunikovali. Prosím? S Italama, s Tranca Valdardou jste tam hodně komunikovali. Já jsem poznal Sandro Kiu, ale v Německu. Ale Sandro Kiu bydlel taky v New Yorku a Francesco Clemente taky. A zkrátka, opravdu v New Yorku tehda bydlel celý umělecký svět. Některý umělci samozřejmě ne, třeba ty německý, tam byl jenom Rainer Fetting, ale dokoupil tam byl, ale jiní kolegové jako Walter Rahn nebo tak, ty prostě nechtěli, nebo žili radši v New Yorku, v Kolíně nad Rýnem, kde jsem bydlel. A já jsem udržoval byt prostě jak v Kolíně nad Rýnem, tak v New Yorku, ale byl jsem tam opravdu, jsem tam žil několik let, vždycky přerušovaně a bylo to velmi zajímavé, protože jsem tam jak maloval, tak vystavoval, ale zároveň jsem měl výstavy prostě v Madridu, v Itálii, v Kolíně nad Rýnem a nebo v Holandsku. A ty moje věci prostě byly vždycky založené na nějakým takovým srdcervoucím obsahu, pseudoreligiózním anebo ekologickým, jako třeba tady ten poustevník, který vchází do své kapličky a je to vlastně takový prst ukazující do nebe.
jako k božímu světlu a tady je takový nekonečný staveniště, takový science fiction. No zkrátka, ta perspektiva mě učarovala. Tenhle obrázku příklad vůbec není malej, teda ne takhle velký, ale má asi 2,60. A to se jmenuje kuchyň, tady je plačící kuchařka. S nekonečnou řadou kuřat. Tak to je umění 80. let. Vidíte, že jsem nasával všecko možný. Dělal jsem takový opravdový absurdní nafouklý balóny, jakožto lidský bytosti. Inspiroval jsem se tehda Botterem. A nejsou to malý obrazy. Tohle by mohlo být dokonce 1:1, tamhle ten. Jo? Tyhle jsou trošku menší, ale tady mám celou řadu, jak jsem je dělal tehda. No, ale dělal jsem taky hezký věci, jako ženy. No, ale teď už jsme v 90. letech, takže, jak vidíte, technicky, protože jsem žil taky v Římě, jsem zdatně jsem se snažil prostě formulovat tu figuraci takovým způsobem, aby to bylo přesvědčivý a aby to vypadalo jako takový nějaký hodnotný 19. století. To jsem tehda jako, to se mi líbilo, ale samozřejmě to se mi nikdy nepovedlo, protože chybělo mě to pozadí, ale nicméně ta figurace byla taková, že byla vždycky obsahová a ta inklinace ke kýči byla tady vždycky patrná. Mně se líbil kýč jakožto instrument, společensky proniknout. Obrazy musely být líbivý, anebo až moc líbivý, ale aby měli prostě takový nějaký hák, který je tam hodně provokativní a hodně jako až do nechutnosti. Jo. Jako tady jste to viděli u tohohle obrazu, tady leží taková odaliska, tady z té roury vychází nějaký hnus prostě. A tam koza se na ní dívá a ona tak koketně tam odpočívá. Takže vidíte, že ten pop art se tam neustále tak nějak subverzivně prosazuje, jako tahle ta smutná odaliska, která leží tady na pneumatikách a dívá se na ten večerní deprimující svět městský. Tady to je v Římě, tam jsem oživ, jsem se přestěhoval po New Yorku do Říma, když New York přestal fungovat umělecky, tak jsem šel do Itálie a úplně jsem se zbláznil do Říma, protože to se mi líbilo. Připomínalo mi to trošku Prahu. Zaprvé jsem byl obklopen starým uměním a to mě stačilo. Prostě to byla úžasná potrava pro mě. A já jsem dělal klasicisticky naladěný obrazy tohoto druhu. Byly to krajiny, které měly atmosférickou nějakou náladu, třeba do žluta byly naladěný. Hodně jsem teda chytil z těch starých italských mistrů, jako Fra Angelico, nebo ti italští renesanční umělci, ale transformoval jsem to samozřejmě do těchto dimenzí moderního světa, jako tady máte ten džem prostě na dálnici, kdy je zácpa a auta se sunou krokovým tempem kamsi dopředu a dozadu a všecko je to ponořené do takového antického, nádherného italského světla. Čili já jsem s tím měl veliký úspěch. V Itálii jsem se, opravdu byl jsem jeden z nejznámějších německých umělců. Tady je taková Sphinx. Tady Amor, zapalující peníze. A tohle se jmenuje
Passion of Fashion. To je, dalo by se to v češtině říct, vášeň pro módu. Tam je žena znázorněna jako Ježíš Kristus s tou trnovou korunou a tady zrtěnkou v ruce. Tohle se jmenuje Art Collector. To má jedna galerie v New Yorku, tam jim to visí v kanceláři. Ten galerista mi řekl, já mám sběratele, který čtou jenom Art in America a Flash Art, ale umění vůbec nerozumějí, mají hlavně velký ucho. Co se o umělci říká, pak ho koupí. Velký ucho a malý oko. To je příklad takového dekirikovského obrazu, takového surrealismu, prostě klasický, moderní. Já jsem prostě těmi mojimi prostředky jsem se snažil dělat věci, které se mně líbily, ale nikdy jsem nezapomněl pracovat taky podle modelu, jak tady vidíte na těchto obrazech. Takže jsem si občas takhle udělal portréty a mám na to obrovskou chuť, protože zase bych to dělal, jo, ale člověk má čím dál tím mít času a to rozptýlení tím telefonem a tou vizuální komunikací, jako jsou počítače, dneska u nich lidi jsou jak přišitý, tak ty dneska opravdu rušejí naší koncentraci. A jak je vidět, že když člověk se izoluje od světa, tak může prostě si malovat, co chce. Tady to je Anne, to je maminka tamhle Romana, který tamhle sedí. Ahoj. Ten vidlí v Berlíně a je taky umělec, jako já. No a zkrátka, tak se mi takhle namaloval. Tady máme Pabla. Musel jsem ho tam trošku dát, protože ty věci, co jsem dělal, často se dotýkaly tohoto umělce, protože mně se líbily různé věci, jako tady tenhle obraz, který je v Národní galerii, který jsem teda viděl jenom z reprodukce, ale je to z 83. Já jsem si udělal takovou variantu prostě toho aktu, ale samozřejmě jsem to změnil po svým. Tady máte toho vojáka, o kterém jsem mluvil, to jsem já na vojně, no a tak jsem to skubizoval prostě. To je asi 2 metry na 2 metry tady ten obraz a je to takový příklad mojeho jakýhosi kubismu. Voják na hřbitově. Relaxing Soldier. Tady je s mojí galeristkou v New Yorku, Pat Hearn. A já jsem v té době dělal takovýhle krajiny. Tehdy jsem odjel na Sri Lanku se svojí přítelkyní a strašně se mě líbily ty orientální nasládlý krajiny. Tak jsem udělal celou výstavu romantických krajin, což bylo hodně neobvyklý v New Yorku, protože svým způsobem ten punk ještě dozníval a jako malovat hladce to nedělalo moc umělců, ale třeba Botero samozřejmě ten to dělal a já jsem prostě se vyžíval v Renoirovi a mně se líbily tyhle nasládlý situace a atmosférický obrazy. A samozřejmě, jak jsem jel do Mexika nebo tak, tak se mi líbily všechny ty věci, které jsem tam viděl, jsem je hned chtěl znázorňovat. A protože jsem hodně kreslil a mám hodně takových cestovních knih, které jsem nosil s sebou a pokresloval mýma ideama, tak motivy nebyla nouze. Tady máme studenou válku, jak jsem ji znázornil v 86. Trošku, není to úplně chronologicky, co tady ukazuju. Tady jsme skočili zase do půlky 80. let, kdy přišel Gorbačov k moci a ta studená válka, která byla mezi tím východem a západem, já jsem to tady znázornil, ten západ a východ, jako dvě vesnice, které leží v březích. Tamhle máte ten New York, tam jsou ještě ty dvojčata, jo, které už
nejsou, který tehda ten teroristický útok zničil. A tady máme Moskvu a tady ten zamrzlej led mezi těmito kontinenty s malinkou trhlinou uprostřed. Tak to jsou takové motivy, které jsem tehda dělal a oblíkal ty moje motivy do této tematiky. Nebo tuto tematiku jsem mojím malováním jako tohle se jmenovalo ruské jaro. To znamená, to byla ta obleva, která přišla, když přišel Gorbačov a Rusko se začalo otevírat. Jo? To byla zajímavá perioda. Teď máme přesně opak. Takže můžeme... Možná jste viděli výstavu Vanitas v Doxu, tak tenhle obraz tam byl vystaven. To je spirituální party. Tady lidi tančí, ale už jsou vlastně v náručí v jeskyni smrti. Často jsem dělal obrazy s tématem aut, telefonů a dálnic. Tady jsem udělal parkující auta v nebi. Takový zvláštní obraz na zlatém podkladě namalovaný. Tehdy jsem měl vzor Fra Angelico, byl pro mě vůbec to nej. Tamhle je takový obraz, jako řekni mi, co je láska, se jmenuje. To je Bůh v džínsech. Tohle se jmenuje Schwarzwald. Tak vidíte, každý obraz je okno do nějaký jiný reality. Jako já si dovedu představit, že je velmi těžký do těchto realit vstoupit, ale já jsem prostě hold byl takový, že co se mi zlíbilo, to jsem chtěl malovat. A tam jsem se samozřejmě potýkal s tou figurací po svým způsobu. Tady je třeba taková výšková budova, kde přistála nějaká helikoptéra, tam se dva domlouvají, tady je parkoviště. A v té poušti leží velký skeleton jakéhosi prehistorického zvířete. A jak vidíte, některé motivy byly prostě na hraně, jako pečený kuře na sofa, na kanapy. Tady máme, to znáte všichni, ne? Nebo neznáte? Se lidi dívají na televizi. Každý to má doma. To je fabrika. Tohle je obraz, který je teda v Národní galerii. Don't worry, be happy. Prostě je to takový vehikl, jako jsem já používal, prostě, ale jsou tam různý symboly. Symboly života. Dalo by se říct, že ten surrealismus opravdu dodává takový zajímavý náboj do života, že se tam dají znázorňovat surrealistickou metodou věci, které vlastně se fotografií nedají tak dobře znázornit. Jo? Trošku je to jako divadelní hry nebo filmy, ty obrazy někdy. A někdy jsem udělal takový motiv, který neměl vůbec žádnou tematiku, čistě takový relax. Jo? Tohle jsem dokonce namaloval v New Yorku. Pak jsem žil na jednom statku v Německu, už jsem měl města dost a začal jsem malovat úplně takový přírodní motivy, kde nebyl ani kapka politiky, ani kapka autobánu, ani auta, nic tam nebylo, čistě příroda. Vypadá to jako nějaký ženský obrazy z nějaký
nějakého herbáře, že? Ale často jsem maloval taky na zlatém podkladě, takže jak vidíte, začal jsem se úplně vzdalovat těm bývalým atitudám, který jsem měl jako expresivní malování, že jsem dělal třeba podzimní listy nebo podzimní květiny na podkladě zlatým. Takže ta příroda jako za mě začala dávat jako takový dobrý input. Jsou takový archimboldovský obrazy, oheň a tady je takový lesní přízrak. Tady ještě jich máte víc těch obrazů. Já už ani jeden z nich nemám, tamhle ten je v San Francisku, tenhle je v Amsterdamu a tenhle někde v Belgii, čili tyhle obrazy šly hned velmi rychle pryč, protože mají takovou tematiku, že prostě se s tím lidi mohli identifikovat, jo. Ale ty přírodní motivy mě neopustily nikdy, ale dával jsem do toho vždycky nějakou jakousi takovou skoro kartunovou obsahovost, která může být samozřejmě velmi neobvyklá. Ale atmosféra to bylo vždycky to, co mě zajímá. Třeba noční obrazy, kosmos udělat, nebo květiny v noci, to je zajímavá disciplina. Tohle se jmenuje Love Nocturno. Tam jsou dva zamilovaní mívalové, tady se dívají z pařezu. A tamhle probíhá v tom stanu pravděpodobně něco podobného. Při měsíčním svitu. Všimněte si, jak je to namalované. Je to velmi zvláštně namalované. Všecko, každý ten díl je nějakým jiným stylem. Taková nějaká jakoby konglomerát různých stylů, že to je takový jako van Goghovský na jedné straně, tamhle je úplně kýčový břízky. Tady jsou zase věruhodný mívalové. Zkrátka, to byl ten vliv přírody, kterou jsem byl obklopen na moje obrazy. Tady už jsme, to už je po roce 2000, myslím. Jo, to je 2012, tak to už je vlastně před 10 lety. Nejsou to malý obrazy, jo? Je to všechno takový 180 na 200. Trvají dlouho, ale no, se to vyplatí, když si člověk dá záležet, tak musí vyvíjet ty ideje a je to taková konference zvířat vlastně. Jo? Taky jsem byl na Islandě, tam mě pozval jeden kolega, tak jsem dělal takovou řadu islandských obrazů. Tady je parkoviště pod ledovcem, tam vystupují horolezci a když tam dolezou nahoru, tak za odměnu můžou nakoupit. Tamhle jsem já, tady nalevo. Ta postavička. Tohle je jiný islandský obraz tady. Survival in Iceland, to je přežívání v Islandu. Tady letí jakýsi modrý sendvič nad takovou pustinou. No a teď jsme zase v takový surrealistický divočině. Tohle se jmenuje Fun on Ice. To je z 94. roku. Tady je zátiší s Mickey Mousem. Jo. Tenhle obraz se jmenuje Hluboké proniknutí do dialektiky. Tady vidíte východoevropský pár, který ještě má socialismus jako v hlavě, ale je v Karibiku, tamhle jim nabízí American Express card, ten krab.
Jo, to je z 90. let. To bylo vystavené taky v Belvedéru. A on ho měl Václav Havel, tenhle obraz. Ale jeho žena to potom prodala, takže teď je to v jiný sbírce. Tady jsme spolu, jsme se setkali u toho obrazu. Tohle je obraz Frutonium, který je teda taky v Národní galerii. Tady je nějaký můj svět takový. Tady jsem namaloval v jednom obraze všecko, co mě zajímá. Je to takový zvláštní téma, kde jsem moje motivy takový, který rád dělám, jsem je dal všechny do jednoho obrazu v takovém autoportrétu. Jo, a teď přijďme k sochám. Já jsem taky začal dělat keramiky. Vrátil jsem se k ním v 90. letech. A tady je socha, prosím, na kterou vás musím upozornit, ta je 5 metrů velká. A tady dělal kolega, který tady právě byl, ten mě ji zvětšil do této dimenze. A ta je dneska v Národní galerii, tato socha. To se jmenuje Contemporary Monument. To je monument současnosti. Tam je trpaslík s dudlíkem, který všecko filmuje a tam vítězně stojí na televizoru, jako na podestu. A tady jsem měl tu výstavu. Čili, teď přijdeme ke keramikám. Já jsem dělal takovýhle sochy, které jsou teda glazurované, vymodelované, mnou vymodelované věci, které vypadají zkrátka takhle. Tady je TV. Plody rozumu. Tohle je menší, ale tohle je opravdu skoro 80 cm velký. To je jako na keramiku dost velký, protože keramika je těžká. Jo. To musí zvednout dva lidi, jo. Tak to nebylo jako fyzická fuška tohle dělat. Ale hlavně jsem měl velkou radost z modelování těchto zelených listů. To se jmenuje Green World, zelený svět. Tam je zámek na té kapustě. Tady je hlava medúzy. To je ten moment, když Perseus přišel k medúze, nesměl se na ní dívat a díval se na ní ve štítu a šavlí tím mečem jí useknul hlavu a ona zemřela, protože když by se na ní díval, tak by skameněl. To je z řecké mytologie takový téma, který mě fascinuje, tak jsem chtěl, díval jsem se na jeden obraz od Michelangela, to mě tak fascinovalo, Caravaggio. Ten udělal velmi perfektně tu medúzu. Tak to je asi 60 cm velký taková hlava s těma hadama. A ona prostě umírá v tom momentě, kdy přijde o svůj život. Tato demonická medúza. Ne? Taky máme rádi jako úkol. Jo, to je fascinující úkol, protože když si představíte, že místo vlasů má člověk hady, to je zajímavá idea. To je opravdu superlativ. Teď ty věci byly často komplikované. Tohle je třeba 1,10 m velký, jo, to je asi takováhle moucha. Ale to je konglomerát několika technik. Tady je vitráž, tady máte foukaný sklo, to jsem dělal Já jsem teda bydlel v Holandsku, ale nechal jsem určitý věci dělat v Čechách. Jo. Tohle je udělané v Novém Šenově, ty vitráže, ty křídla. A ty skla jsou nafouknutý prostě v Novém Boru. A ty nohy, to je kovářská práce, tu jsem já taky neudělal. To mě udělal výborný sochař císařovský. Jak se jmenuje brácha císařov? Petr. Výborný sochař, tak já jsem mu prostě dal zakázku a bylo to zvláštní dělat tuhle sochu. Já jsem udělal 3. Já jsem měl jenom tady ten podstavec, prostě na kterým měla být ta moucha. Takže musel jsem vymodelovat na rozměr té situace prostě tuhle dost složitou tu mouchu
A ona je složená prostě šroubama a je to takový přepichově vypadající glazurovaný objekt prostě z platiny, platinový glazury a takový, a tyhle křídla jsou tam samozřejmě připevněny pod takovou konstrukcí, ale vypadá to opravdu jako nějaký takový větší šperk, jo. No, tady je třeba socha, kterou jsem teda dělal, byl jsem hodně ovlivněný návštěvou v Burmě, tak jsem začal dělat takový stupy se zlatýma glazurama. To se jmenuje Top of the World. To prostě Elephant Tower se to jmenovalo taky. A tamhle žena z Afriky se zlatýma mrakodrapama a s tehdejším mobilním telefonem. Tady je taková výstava mojich soch a obrazů ve Švýcarsku. V galerii Andrea Karač. A je to v takovým nějakým starodávným zámečku. A tady vidíte, jak moje sochy vypadají v ambiente. Jo? Nejsou ani malý, ani velký, ale nejsou monumentální. Jsou to prostě podestové sochy, které potřebují tuhle prezentaci a vlastně fungují spíš jenom tak na koukání. Sochy jsi dělal v Německu i v Itálii? Ne, já jsem je dělal hlavně v Holandsku. Protože Holandsko má úplně skvělou technologicky vybavenou dílnu v Hertogenboschu. A já jsem tam byl pozvaný a dostal jsem tam jednou stipendium, ale pak už jsem si to musel platit sám. To bylo asi, byl jsem tam třikrát. A opravdu navyráběl jsem asi 100 soch, které teda vypadaly takhle, ale byly hodně jako náročný technicky, protože ta keramika je technicky hodně jako... Tam musíte modelovat, vysušit ten objekt, vypálit, aby vám to prostě neprasklo. Pak se to glazuruje, pak se to zlatí a ještě se to někdy dohromady zmontuje. Čili takový hodně náročný a musím říct velmi nepotřebný objekt. Jo. Protože kdo dneska potřebuje umění, to si musíte uvědomit, že když budete umělci, tak vlastně člověk si musí držet před očima jeden důležitý fakt, že umění vlastně naše vlády a náš svět vůbec nepotřebuje. Teda jako. Protože vládám jde o něco jiného, ale my, kteří chceme něco tvořit, tak děláme to jenom proto, aby jsme tvořili a ne aby jsme se dostali do nějakých vyšších pater, jako ono to při kousku štěstí se to může podat, že člověk je opravdu prodávaný umělec, ale důležitý spíš v umění je, aby člověk se zábavou a s vlastním elánem dělal věci, které člověku dělají opravdu radost. A pak se to v tom umění taky může, jako může se to zviditelnit. Tady je taková instalace, kterou jsem dělal v Erfurtu. Tady máte trošku vidět, jak to vypadá, když se ty obrazy sejdou na jedné stěně. Jako, většinou mají klasické formáty, jako tady třeba. To je takový asi taková 120. A některé jsou už skoro dvoumetrový, jako támhleto. A jak vidíte, barvy mám rád. Ta Itálie mě jako hodně poznamenala. A ty témata jsou velmi různorodý. Já prostě někdy jsem to vyjádřil tak, že jsem řekl, že každý obraz je okno do jiného světa. Jo? Tady je taková ta výstava v tom Erfurtu, jak to bylo prezentované v muzeu. Některé obrazy jsme tady už viděli promítaný. Takže tohle je v Amsterdamu. Takovou instalaci jsem tam dělal v takové velké skupinové výstavě. Se mnou tam vystavili lidi jako Gilbert and George, Francesco Clemente, Robert Combas a Eric Fabre a takový prostě dost známí umělci.
a každý udělal jinou instalaci. Já jsem udělal tuto stěnu a naválcoval jsem ji prostě takovým válečkem a na to jsem pověsil ty moje motivy. Nazval jsem to nějak evropská, něco jako evropská situace, ale tady vidíte, že jsem tam dal ten můj ostpop a takový ty témata, který nás Evropany jako, kde to na nás tlačí. Je tam vždycky nějaký konzum, vždycky nějaká válka a vždycky nějaká ideologie, to je prostě evropský boj takový o přežití. Já jsem začal taky se zajímat o recycling a tady máte příklad takového obrazu, který je tematicky nasměrován na ten obsah našeho konzumu. Dělal jsem to pro jednu společnost, která se jmenuje Grüne Punkt a oni mi dali úkol, abych pro ně udělal obraz, který prostě znázorní ten fenomén recyklace. Tady máte symboly, prostě aluminium, organické odpady, guma, tamhle karton, sklo, tetrapak, barevné kovy, organické odpady, plastik. To všechno se sešlo na jednom obraze, aby to udělalo takovou symfonii o recyklování. A byl to velmi úspěšný obraz, který teda byl velmi dobře zaplacen, ale já jenom mluvím o tom, se o tom zmiňuji, protože dostat úkol a znázornit ho, to je velmi zajímavá věc, protože člověk se musí podřídit té zakázce, jako umělci to dělali v renesanci. Jo? Takže v tomto smyslu jsem se snažil tak nějak splnit nějaký úkol a abych unikl tady prostě tomu našemu světu, který se právě řítí tímto směrem. Jo? Tady máte takový obraz, taky větší, tak 2 metry na 3 metry. To se jmenuje Normal Day. Tak tady vidíte, nepotřebuji nic říkat k tomu. No. Tu obytnou kost si dělal po sochu. Prosím? Z toho předchozího obrazu, tu obytnou. Jo, to jsem dělal, jo. Jo. Ale jako ty jsi úžasný sochař, který jde do monumentality. Já prostě na to nemám, abych dělal něco obrovský, ale dalo by se to udělat. Vlastně. Jako, já jsem mluvil s jedním architektem, s takovým kámošem. Taková architektura, jako udělat lidskou kost, která teda stojí takhle někde u dálnice a opravdu se do toho může vejít schodama, tam restaurace, to bylo dobrý. Jako. Ale to by vyžadovalo opravdu nějaký peníze a to angažmá a ten architekt by to prostě vystavil, ten vnitřek a tak. Tak čili umělec může dneska opravdu spolupracovat s architektama a nebo dát to umělecké dílo do služby prostě takzvaný komerce, která vlastně nemusí být úplná komerce. Jo? Protože udělat obytnou kost, to je velmi zajímavý téma, ne? Takže takhle to je. Tady máte ještě jiný témata. Tady je večerní klekání, když přichází zprávy v 7 hodin, tak se všichni sejdou u toho. A my si zatelefonujou občas, ale to jsou mobily, které už se nedělají. Dneska už jsou chytrý, chytřejší. A už vůbec nejsou zlí, ty jsou hodný, ty dnešní mobily. Každý to má v ruce a dívá se do toho a už se nepotřebují mezi sebou bavit lidi. Takže jsme pokročili. Tady ještě jsem se musel zmínit o sportu. To je World of Sport. Prostě sport je opravdu něco, co by se mělo pomalu zakázat. Jo? Protože když se podíváte na ty olympiády, jedna za druhá přichází a odchází, vyhodějí se úžasný peníze a není to nic jiného, než buď to politická, anebo právě komerční propaganda. A o tom je tento obraz. Jo? Že prostě nad těma divákama se vznáší smrt a prostě ta reklama všudy přítomná tam je. No tak
je to moje osobní nějaký takový prostředek, jak se vyjadřovat ke světu, ale nedovedu si představit, že by mohly být takovýhle obrazy populární. No. Je to prostě takový způsob, jak se vyjadřovat o světě. Tohle se jmenuje rychle rostoucí vývoj. To je na zlatém podkladě mimochodem namalovaný. Možná, že už jste utahaný, ale jak vidíte... Kde je ten obraz? Kde je? Já ho mám. To se jen tak neprodá. Ne, tak... Námhle ty pastelový kouře, ty jsou jako... Takový prostě, to je všecko takový... Jak to má být, no. Tady se recykluje, tady se zdobí dálnice. Je to dobrý, no, takový... Hezký svět. Tady máme vitaminový útok, to je z roku 2015, takže vlastně nedávno, ale momentálně maluju hrozně rád zeleninu. A ty nejsou velký ty obrazy, ale jako podivu, jako velký fungujou dost. Prostě dá se malovat všecko, jak vidíte. Zelenina je taky krásná, nejenom ženy. Tady jsou zvířata prchající krajinou. To se jmenuje klimatické změny. Tady vzpomínka na Afriku. Jsem udělal takovou řadu amerických obrázků, takových menších, asi 60 na 70. A ty jsou udělané podle kreseb z tehdejší doby, ale já jsem je přeložil do mojeho současného jazyka, teda současné malby, ale kupodivu ten jazyk je jako z těch 80. let, jak vidíte. Takže se trošku jsem se vrátil jako do mých minulých způsobů malovat, které jsou naprosto jako vypadají velmi naivně, ale jako je to tam vidět, o co tam jde, jo. To je na indickém papíře namalovaný. Jo, tady jsme u něčeho, zase zpátky k té ekologii. Já jsem pomaloval jedno BMW, to byla zakázka od BMW, který udělali automobil sportovní, prosím. Sport. Kde jsem měl znázornit čtyři elementy, to znamená voda, vzduch, oheň a země. A já jsem pomaloval ten vůz, který teda je hybridní, tak jsem ho pomaloval tímto motivem, já vám to tady trošku přehraju, jak to vypadalo ze zadu. Tady máme dokonce kosmos a tady máte ten oheň. Prostě to je hybridní auto, který pracuje na benzinovém pohonu, ale i elektrickým. Jo? Čili revolution si myslí, ale není to tak jednoduchý s těma elektromobilama, protože zase člověk neví, co s těma bateriemi a tak dále. Jo. Takže ty automobily, tam se moc velká revoluce konat nebude tak rychle. Tak, prosím? Jaký barvy si používal? Jak to dělal ten já jsem dostal k dispozici úžasné barvy, které se jmenují glazurit. To jsou nejlepší barvy na světě. To jsou německé barvy. Strašně musí se mít maska, jo? Ale oni schnou velmi rychle, ale dá se s nimi opravdu dobře malovat, ale to kouzlo přijde teprve, když se to přelakuje. Tak já vám to ukážu takhle, jak to vypadá. Opravdu na tom autě to vypadalo skvěle. Prostě ta iluze třeba toho kosmu a tak, dá se s tím kouzlit, jo. I ta plastika. Tak to namaloval a pak to šlo pod lak ještě, jo? Jo, ale nejednou, to bylo 5 lakových vrstev. Čili já jsem teda si ten vůz moc neužil, protože
Pak to bylo vystavené v BMW muzeu v Mnichově a já jsem doufal, že to koupí Mnichovský muzeum, ale koupil to nějaký privátník a teď to tam má v garáži, čili já už to nevidím. Ale je to prostě zajímavý, no tak aspoň jsem dostal za to honorář, jo. Ale jako zajímavý na tom bylo dělat vůbec takovouhle jako zakázku, jo. Teda ne zakázku, nýbrž udělat na autě něco o přírodě. Samozřejmě to je sen každého výrobce automobilistu, aby ty blbí lidi si mysleli, že jsou úžasně ekologický, ty, co v tom jezdí. Jo. Ale jak víte, automobily nás budou tady ještě trápit hodně dlouho, jak to vypadá. Teď ještě navíc se zdražila nafta a benzín, takže hurá do budoucnosti. No. Takže to je tohle. Pak jsem dělal kosmické obrazy. Jo. No a tady máme takový moře, to je asi 3 na 2 metry. Tak jsem si tady trošku atmosféricky jsem se zasnil. Tady je ten element oheň, já trošku navazuju na to BMW. Udělal jsem tady prostě oheň, voda, ještě musím namalovat vzduch. Tady je ten oheň. Já miluji dělat oheň v přírodě, no, takže já jsem si udělal takovou vzpomínku na ty ohně, které jsem vždycky venku dělal. A tady je navíc prostě ten oheň pojmenován jako v angličtině fire s těma písmenama tady. Jo. Jo, samozřejmě maluju zase ženy s mobilama a prostě jde to stále dál a dál. Tyhle jsou poměrně nový, ty jsou dokonce 2 roky starý. Tak jsem udělal takový cyklus žen. A počkat, abych to vrátil. Ty jsou stejného formátu, nejsou moc velký, asi tak 100 na 70 nebo 100 na 75. Mě prostě fascinují věci moderního života, ale musím je znázorňovat tak, aby bylo vidět, o co jako jde. Jo. Tady je třeba zlatý obraz, který se jmenuje Mandala a tady je prostě ten svět toho autobánu. A tamhle je ta atomová elektrárna ve Fukušimě, která právě, když jsem to maloval, tak jsem ji tam integroval s tím výbuchem. No, náš svět tady televizorů a počítačů. Tady máme mozky jako budovy. Tady máme ještě jednou ty mobily. Tak já jsem se té hladké malby zase zbavil a teď maluju tak trošku jako nahrubo, ale krátka. Musí to být vždycky rozeznatelný, po co jde, tady ty selfiečka a tak dále. Tohle je populista. To jsem dělal opravdu před rokem, myslím. Tak tohle je náš svět, no. Se jmenuje Bojovníci za mír. Jo, tak jsme u konce. Tady můžete si naskenovat tady to telefonama, jestli chcete. A jedna je webová stránka, teda, kde je vidět ještě hodně motivů. A celý tenhle cyklus můžete tamhle na tom znamínku, jestli máte teda telefony, tak si to můžete naskenovat takhle z dálky. A můžete si to přehrát. To je takový, já bych na to nepřišel, ale moje ajťačka mě to poradila, že to není špatný. Jo. Takže teď ještě, já vím, že vás to asi unovilo, protože to byla morda obrazů, ale
Jestli máte nějaké otázky, tak se můžete ptát. Milane, ty jsi se s Warholem znal osobně, že? Pan basketem. No, víš, s tím Warholem je to tak. Já, když jsem byl v New Yorku, to bylo na konci 80. tak on, nebo takhle, on zemřel, myslím, tak nějak na konci těch 80. Ale musím říct, že on, když začínal to hnutí, to New Yorkský prostě, těch noví divoši a tak dále, když ta nová scéna se vykrystalizovala, on se snažil prostě se do toho trošku včlenit a udělal takovou spolupráci s Basquiat a s Keith Haringem, ale on sám nevystupoval už moc společensky. On byl takový performer, on chodil jako takový bledej, což on byl, socha, a vlastně mluvit se s ním nedalo, protože on říkal jenom tři slova, yes, no, OK. Jo? Takže jako Belmondo, přesně tak. Takže jako on už nebyl tak sdílný jako v těch 60. letech asi, když založil Factory, ale zkrátka Andy Warhol už nežije, ale nicméně víme, o co jde. Byla to prostě velmi důležitá a my víme, je to těžko pochopitelný, ale zkrátka Warhol byl spíš taková nějaká taková socha. Ale třeba se můžete zeptat něco úplně jiného, já nevím. Já jako, no, prosím. Prosím? No. Víte, vyzkoušet se dá všecko, ale není záruka, jestli to bude mít úspěch. A jako dá se všecko vyzkoušet a dá se opravdu neustále pracovat. Někteří umělci pracují non-stop. Já znám umělce, který se vůbec nezastaví, jako Hervé de Rosa. To je prostě chrlič. Já teda nejsem toho druhu. Já jako chrlit nechci, protože ani to nejde. A spíš by mě zajímalo dělat obrazy, který, anebo dělat díla, který opravdu jsou nutné. Dobrý je se zeptat, kdykoliv něco začnete dělat, jestli to vůbec někdo potřebuje. To je teda taková dost vysoce nastavená laťka, ale jako na jedné straně musí být zábava osobní, ale na druhé straně musí tady být ten svět samozřejmě, jestli ten to vůbec potřebuje. Dneska máme hodně umělců, kteří prostě jako si myslí, že dělají něco úžasného, ale ono to třeba úžasný tak není, jo. Ale to prostě není na nás, aby jsme rozhodovali, jestli to je anebo není něco, ale hold umění je čím dál tím víc. Jo? Ale to neznamená, že by se s tím mělo přestat. Čili radím každému dělat umění. No tak. Každý bude jednou 15 minut slavný, jak řekl Andy Warhol. Možná. Má pravdu. Takže malovat se dá všecko, jo. Ale horší je to s tím časem. Dneska lidi nemají čas. To je zajímavé, to dřív nebylo. Musím říct, že v takovém 13. století, když seděl mnich někde v nějakém klášteru a maloval si tam do těch análních knih, do těch modlitebních knih a ilustroval si tam, tak měl hodně času. Tak je to vidět, jo. Ale dneska si musí člověk opravdu udělat čas na umění. A nebo si neudělat čas pro to druhý. To je taky ještě možnost.
Tak vy máte zatím času dost, řekl bych, studenti. Když teda studujete, tak máte čas, ale to nebude trvat dlouho s tím časem. Ne? Tak jo. Tak jak říkám, jestli chcete, můžete tady naskenovat tu webovku a tu přednášku, možná to někdo vyfoťte, aby se to, anebo já by to, můžete to dát dál a ono se to možná. Tak jo. Tak děkuju za pozornost a bylo to trošku dlouhý, jo.